Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Máme něco kousek po 19. hodině. Doufejme, že jste si nás naladili. Ať se jedná o živé vysílání, anebo záznamové vysílání na YouTubeovém kanále, případně premiéru. Ve všech případech vás vítáme a doufejme, že zůstanete s námi až do konce. Vysedící farmaceutická slepice své zlaté vejce vakcíny proti koronaviru. Takto jsem pojmenoval dnešní pořad, abych se pokusil co nejvýstižněji pojmenovat hon Big Pharma korporací za dalším zdrojem svých zisků, a to vakcínou proti koronaviru. V současnosti se hovoří o urgentní potřebě vývoje vakcíny proti nemoci COVID-19. Farmaceuti závodí, která Big Pharma korporace si jako první patentuje tento zlatý důl. Jenomže věci nejsou zdaleka tak jednoduché, protože podle četných studií se prokázalo, že koronavirus mutuje ve velmi rychlých cyklech. Proto, na rozdíl od chřipkové sezóny, nemá žádný smysl vakcínu proti koronaviru vyvíjet. Než by totiž došlo k jejich distribuci, virus sám by do té doby několikrát zmutoval a vakcíny by byly naprosto k ničemu. O tom, zda je to pravda nebo ne, a zda potřeba pro vývoj vakcíny na COVID-19 je skutečně tak naléhavá, si budu povídat dnes na Svobodné vysílači s doktorkou Ludmilou Elekovou. Paní doktorko, já vás podruhé vítám u nás. Dobrý večer, děkuji za pozvání. V souvislosti s onemocněním COVID-19 se stále hlasitěji hovoří o potřebě povinné plošné vakcíny pro tuto epidemii a samozřejmě kým jiným než Big Pharma soukromými korporacemi. Než se dostaneme vůbec k tomu, zda je ta potřeba nalézt vakcínu proti COVID-19 vážně tak naléhavá, chtěl bych se vás, paní doktorko, na začátku zeptat na váš subjektivní názor, zda si myslíte, že takzvaná pandemie nebo epidemie koronaviru byla skutečně pandemií. Možná taková trošku triviální otázka, ale ptám se vás na to proto, že se objevují informace a poměrně závažná obvinění, že nemocnice úmyslně označují své veškeré zemřelé pacienty jako oběti COVID-19, protože nemocnice potom mají od státu nároky na kompenzační tituly, finanční bonusy z krizových fondů ministerstev zdravotnictví. Takže se počet obětí COVID-19 záměrně nafukuje. Hovoří o tom například italská poslankyně Sara Canielová, ale také Vittorio Sgarbi. Obě videa tady mimochodem mám k dispozici. Co si o tom myslíte vy? Na základě autorizovaných výroků nejenom těchto poslanců je pandemie koronaviru úmyslně nafukovaná? No, záleží na to, jak se na to podíváme. Ono se ne úplně náhodou říká, že po bitvě je každý generál. A je takový paradox v opatřeních na zablokování šíření epidemie v tom, že když jste úspěšní, to znamená zablokujete to, zastavíte to, žádná epidemie nepřijde, tak potom začnou lidi říkat, teď to vlastně nebylo vůbec potřeba, protože ona tady ta epidemie nebyla. Ale, to je taky pravda. Jo, to je ten paradox, že když uděláte opravdu velice efektivní protiepidemické opatření, tak žádná epidemie nenastane a pak ta opatření vypadají hrozně drakonicky. Jo, je to taková jako prostě trošku hlava 22 v tom. Určitě je fakt, že WHO ještě před prasečí chřipkou, tady jsou také jako teorie o tom, že to bylo na objednávku Bůh ví koho, vlastně upravila v tichosti kritéria pro vyhlášení pandemie, kde krom toho, že se ta nemoc musí dostat aspoň na dva kontinenty, a tak tam byly původně kritéria, že musí být dostatečně závažná ve smyslu úmrtnosti a nemocnosti, to znamená, i kdyby nějaká lehonká rýmička se rozšířila po celé zeměkouli, tak by to nikoho vlastně nemělo zajímat, protože to není ve smyslu pandemie. Když se řekne, že máme epidemii nebo pandemii, tak si každý potom představí nějakou nemoc, která by jako, kterou bychom nechtěli dostat, která přináší nějaký problémy, nějaký riziko. Nebudete řešit pandemii něčeho, o čem ani nevíte, že to máte. Jo, asi tak. A právě ta kritéria té závažnosti byla odstraněna. Takže dneska, aby WHO vyhlásila pandemii, stačí, že se ta nemoc, včetně nějaké teoretické opravdu lehonké rýmičky nebo něčeho takového, dostane aspoň na dva kontinenty. Není tam vlastně ani počet těch nemocných uvedených, nebo respektive, když se uvědomíte, při jakých číslech se vyhlašuje chřipková epidemie a podobně, tak jako
To není o tom, že tam je ta nemoc. Tam jde o to, kolik jí tam je. Jeden, dva případy nejsou epidemie, ani pandemie. Jo? Takže mám pocit, že tady trošku ty kouzla s různými čísly a kritérii nepochybně proběhla. A kdybychom se na to podívali, tak zjistíme, že tam je spousta podivností a spousta otázek. Pak jde o to, jak to ty státy hlásily, jak testovali, takže my tady srovnáváme švestky s hruškama, protože když v jedné zemi budete testovat v podstatě kohokoliv, kdo přijde z ulice, i bez příznakových, tak můžete mít těch případů strašně moc, ale můžete mít docela hezkou úmrtnost, protože vlastně vám to naředí ta čísla a menší procento vám umře. Na druhou stranu, když budete testovat jenom ty, co se dostanou do nemocnice, nebo ti, co přijde se zjevnými závažnými příznaky, budete odmítat jenom ty jaksi zvědavé nebo bojácné, bezpříznakové, nebo ty, co mají jenom takové lehonké příznaky, tak budete mít případu méně, ale vaše smrtnost bude vypadat podstatně hůř, protože samozřejmě z tohoto vzorku vám podstatně větší počet umře. Pak samozřejmě počítat ty mrtvé je taky problém, protože když přivezou 89-letou paní, která měla takzvaně jako srdíčko na niti, která mohla zemřít kdykoliv na cokoliv, a ona v podstatě bude mít onemocnění covidu, které by s mladším člověkem neudělalo vůbec nic, ale ona to prostě nedá v důsledku svého slabého srdce, slabého organismu. Tak teď je otázka, je to oběť covidu, nebo je to oběť prostě něčeho, co přišlo v situaci, kdy ona už nic nevydrží. Rozumíte? A pak, když máte někoho, kdo umírá na něco, vy mu náhodou dva dny před smrtí vytřete z nosu ten virus, tak zase je to tak, není to tak. Už teď se mluví o tom, že mnoho těch lidí nezemřelo na covid, ale s covidem. Jo, že ta se tak jako přifařila, ale že to, co je vlastně zabilo, byl jejich v podstatě závažný zdravotní stav, který jim vlastně neměli tolik rezerv v sobě funkčních, tolik jakoby sil navíc, aby tu zátěž, kterou ta nemoc přinesla, zvládli. Takže tady jako je právě problém v tom, a chci, aby si to každý uvědomil, že když slyšíte nějaká čísla v televizi, že tam v té zemi je tolik případů, tohle, tak abyste to brali všechno opravdu jako velmi kriticky a představili si, jak ta země funguje, jak je tam funkční zdravotnictví, jak je tam funkční státní systém, korupce a vůbec jako tyhle věci, protože když nějaká rozvojová země bude hlásit případy, tak je jasný, že hlásí špičku ledovce a podobně. Jo? Jistě, že určité země, které jsou známy svým zvláštním přístupem k vlastnímu jaksi sebeprezentování, můžou ty čísla hladit tak, aby vypadaly hezky a realita může být někde úplně jinde. Takže takto. Potom, jestli to byla pandemie, epidemie. Pandemie to byla v tom smyslu, že to postihlo celý svět, těch mrtvých nebylo zanedbatelné množství a takhle, takže ano, pandemie to byla. Můžeme se bavit o tom, jak jestli stála za to, co se všechno udělalo a jestli se prostě nereagovalo ne úplně na základě vědeckých poznatků, ale spíš na základě strachu, úzkosti, hysterie a nevím čeho všeho. To jako je, na to nebudu odpovídat, protože nevím, protože to je spíš, se o tom bude ještě dlouho bádat a diskutovat a nemluvit, protože to není jednoznačné. Jo, můžete si o tom myslet každý, co chcete. Yes. Můžeme si myslet o tom, že jsme tady nemuseli vypnout ekonomiku na dva měsíce a že vlastně, ale to, co mi chybělo v těch diskuzích, kdekoliv, mi chybělo to, že by politici řekli, fajn, my když uděláme tato opatření, bude to stát tolik a tolik miliard, dneska, zítra, za týden, za měsíc, s těmi dozvuky do několika let, jo, že by, a přitom oni podle mě ty data mají, takže to nebylo zas tak složité říct, ano, když teď vypneme ekonomiku na 14 dní, tak nás to bude zastát se všemi důsledky tolik a tolik. A očekáváme tím, to by zas měl říct epidemiolog, očekáváme, že tímto opatřením, vypnutím toho státu nebo ekonomiky, zabráníme tolika a tolika úmrtí. To taky zase jsou hausnumera, protože vlastně byla strašně jako katastrofické vize, kolik lidí pomře a velice rychle se začalo ukazovat, že to zase tak úplně není. Takže jako i to je problém, protože stačí, že přijde někdo, vědec, který má tu auru odbornosti a řekne, Ježišmarja, když nic neuděláme, tak tady bude tolik a tolik mrtvých. No a jakmile se ty čísla dostanou přes čtyřmístná a dál, tak všichni politici ztratí nervy a začnou vlastně dělat extrémní opatření, aby k tomu nedošlo, protože by jaksi v představě, že my když tady ty lidi necháme pomřít, tak nám to spočítají u vole. A což je jako celkem logický předpoklad. Ale takže i to jakoby, to teoretické, ideální zacházení s tou epidemií mělo být, říct dobře, když to necháme běžet,
můžeme očekávat vzhledem k tomu, jaké máme, kolik máme lidí, jaké máme složení populace, ale jaké máme i zdravotnictví a jak máme funkční hygienickou službu a tyhle věci, protože to se taky liší. Itálie tam byla tak špatně, ne možná ani proto, že těch lidí umřelo tolik, protože během chřipky jim tam umře srovnatelný počet lidí za sezónu a taky mají napjatý ten provoz v těch zdravotnických zařízeních, ale protože ty lidi se nedostali všichni na ty ventilátory. Takže spousta úmrtí byla prostě v domácnostech, v těch domových důchodců. Těm lidem se nedostalo péče. A to je noční můra. Každého dospravuje veřejné zdravotnictví. Že lidi budou umírat na ulici, protože se nedostanou do nemocnice. A to není nic, co my to nejsme ochotni tolerovat. My jako společnost v Evropě toto nejsme ochotni tolerovat. Tato zbytečná úmrtí. Takže pro ty politiky je to samozřejmě logické se snažit tomu zabránit. A já s tím naprosto souhlasím. A že pro nikoho to není příjemná představa, že třeba jeho příbuzný by to mohl levou zadní přežít, kdyby se dostal včas do nemocnice. A nebo kdyby ta nemocnice byla vůbec ochotná a schopná, hlavně schopná přijmout. Takže když jsme viděli to, co se děje v Itálii, jak ten systém je prostě úplně jako ucpán, tak logicky jsme měli obavy, ale zase mělo se říct, fajn, kolik oni mají intenzivních lůžek, kolik máme my. Jako my možná zvládneme ten počet, bychom zvládli levou zadní, protože máme těch lůžek třikrát víc než Itálie. Německo dokonce čtyřikrát víc. Ale tyhle počty jako nikde to moc nezaznělo. A nikde hlavně nezazněla ta úvaha, že když teda zastavíme ekonomiku na takovou dobu, bude nás to stát tolik a tolik miliard, očekáváme zachránění tolika a tolika životů, takže jeden zachráněný život, a já nechci působit teď vůbec nějak cynicky, ale uvědomte si, že naprostá většina těch úmrtí byly lidi, kteří by možná zemřeli na podzim nejpozději. Tady si bavíme o úmrtích lidí v květu života s produktivním potenciálem. Bavíme se o lidech, který stačí, že cokoliv je postihne, tak je může s vysokou pravděpodobností zabít. Ano. Když to nebyla minulá chřipka, bude to příští chřipka, když to nebyl tenhle covid. Jo? Já jako nesnižuju kvalitu nebo jakoby cenu těchto životů, ale když někdo bude v situaci toho makroekonoma, tak se na to opravdu musí dívat jako jinak. Tam musí se poodstoupit a je to trošku, jako může to působit až cynické, necitelně. Ale vemte si, kolik je ochotná dát zdravotní pojišťovna. Představte si jednu věc, představte si, že by člověk, nějaká 80 nebo 90 letá osoba, byla přijata do nemocnice s něčím, co vyžaduje drahou léčbu, aby byla zachráněna. Já bych velmi pochybovala, že by ten jakýkoliv zdravotnický systém na celé zeměkouli byl ochoten do takového člověka zainvestovat víc jak 1 milion korun. Možná ani to ne. Rozhodně ne 10 milionů, rozhodně ne 100 milionů, rozhodně ne 500 milionů. Ale tato čísla lítají vzduchem, když si započítáte, kolik se zachránilo lidí a kolik miliard to stálo. Nebo když by za tuto částku získala rodina, pokud by tento člověk utrpěl nějakou újmu nebo byl předčasně zabit v tomto věku, nebo zemřel něčí vinou, že by rodina vysoudila jako kompenzaci 100 milionů, ani omylem, že by to bylo, že by to zaplatilo jako, rozumíte? My tady máme kalkulaci jako za život. Je to, samozřejmě můžeme se o tom bavit, jestli to je dobře, špatně, ale nějak se to dělat musí. Když máte soudní spor, že jste utrpěl újmu, ten soud musí mít nějaký nástroj, aby řekl ano, vy jste utrpěl újmu, kterou lze takto vyčíslit a tady máte odškodné, nebo ta pojišťovna musí mít nějaké stropy, aby řekla, kolik je ochotna zaplatit. A tyhle ty částky byly v tomto případě x-násobně překročení o jeden, o dva řády. A to je něco, co si myslím, že patří do politiky. Že by o tom bychom my, co volíme ty zástupce, a vlastně my jsme to měli říct, ano, jsme ochotni toto zaplatit, nejsme ochotni toto zaplatit. A tato diskuze neproběhla. Takže pan profesor Prymula udělal správnou věc na začátku, řekl, musíme to tady utnout, to je naprosto v pořádku, to je prostě klasický epidemiologický postup. Pak řekl vlastně nejrozumnější věc, kterou jsem slyšela z jeho úst, že řekl, dobře, máme to pod kontrolou, začneme to pomalinku uvolňovat a začneme cíleně promořovat. On to řekl, tohle byl naprosto racionální a správný postup. On řekl, ta nemoc se nedá típnout, nedá se to tomu zabránit, nemůžete udělat nic. Jediný, co tady vlastně vede k reálnému cíli, že ta společnost bude v bezpečí, je, že bude ta dostatečná kolektivní imunita. A protože o vakcíně nebylo ani vidu, ani slechu a jako on je dostatečně rozumí na to, aby věděl, že jako za humny opravdu nečíhá ta vakcína, tak řekl, jediná šance je přirozeně promořit, ale kontrolovaně chránit ty zranitelné, takže zavřeme domovy důchodce, izolujme je, nepouštějme tam nikoho. A my ostatní, co si to můžeme dovolit, nechce promoříme, abychom vlastně tím potom chránili i ty zranitelné. Klasická imunologie, klasická epidemiologie, to je prostě klasika. To je známo 100, 200, 300 let, že takhle funguje. A víme všichni, jak to dopadlo. Druhý den vystoupili ti dva druzí, že jo, červený svetr a pan premiér. A ještě ani náhodou. A jako proč? No,
populismus, nic jiného, protože z hlediska racionality, to, co řekl profesor Primula, že bychom se měli cíleně promořit, to znamená nechat tu zem, ne, jako když popouštíte vodu, aby vám byl pramínek akorát, pouštět to tak, aby ta nemoc tady pobíhala, cirkulovala, šířila se, ale v takové množství nebo v takovou rychlosti a v takové intenzitě, aby to zvládl zdravotnický systém, čili aby se nezahltily jednotky intenzivní péče a ára, aby zbytečně lidi neumírali na to, že se dostanou k péči, aby byly chráněny zranitelné osoby. No, tak všichni víme, jak to dopadlo. No a pak se začalo mluvit o vakcíně a jistě, že je to biznis, ale je to taky zase takový gulášek faktů, polofaktů a čistě konspiračních teorií. Ono, vyrobit vakcínu jen tak jako na objednávku není tak jednoduchý. Vzpomeňte si, teď bych chtěla mluvit o prosečí chřipce, protože to je velmi užitečné porovnání. Aha. Všichni asi pamatujete, zima 2009-2010 se v Mexiku objevila chřipka, která vypadala trošku hůř, než bylo zvykem, postihovala i mladší jedince, kteří i umírali, takže si někdo všiml co a jak. Udělali testy a zjistili, že to je takový ten hodně šiftovaný virus, to H5N1, myslím, že jo, ten samý kmen, který byl v roce 1918, když se prostě po válce zničeným světem přehnala ta takzvaná španělská chřipka, která opravdu měla na kontky desítky milionů obětí a byla velmi, velmi virulentní, velmi drastická. A je samozřejmě logické, že toto máme vypálené do své genetické paměti a vlastně si to pamatujeme a děsíme se toho. Takže najednou se v roce 2009 objevila chřipka nebo virus v Mexiku, který vypadal v podstatě stejně jako ta španělská. Byla ta, jmenuje se prasečí, protože se zjistilo, že to snad se nějak přeneslo z člověka na prasat, to je teď jedno. Ale já si moc dobře pamatuju, jaká hysterie kolem toho byla. Byly prostě zase šílené prognózy určitých vědců, kteří řekli, je to jako španělská chřipka, ta tady zabila nevím kolik desítek milionů lidí, takže když tohle se rozšíří, tak zase všichni, takže zase pomřem. Jakoby se nikdo neuvědomil, že zdravotní stav, infrastruktura, zdravotnictví a celá jako stav společnosti v roce 18, těsně po válce, protože ta chřipka se začala šířit v podstatě v momentě, kdy válka skončila, kdy se oslavovalo konec války, že jak si žijeme trochu jinak, a nejsme tak stresovaný, tak podvyživený, nejsme nahuštěný, nejsou tady zajatecké tábory, kde se to šířilo jako stepní požár a tak dále. Takže se mluvilo o tom, že to je nemoc, která tady jako historicky vyvraždila 50 milionů lidí. Musíme se všichni očkovat, takže tehdy byla honem se vyráběla nová vakcína, protože na tu sezónu té chřipky oni měli připravenou úplně jinou. Takže tehdy tu zimu existovaly dvě vakcíny, jedna takzvaná normálně sezónní chřipka a druhá byla tahle ta pandemická, se jim říkalo, nebo prasečí. A mluvilo se o tom, že se všichni budou muset povinně naočkovat. Celá lidstvo se musí naočkovat, jinak vyhyneme. Kolovaly takové maily, že v některých zemích se uvažuje o nedobrovolném očkování, že vás prostě přišpendlí na podlahu a naočkují, když nebudete držet sami. Až takto, USA a jinde. No a náš stát nakoupil vakcíny za stovky milionů. Polská medicína zdravotnictví to odmítla, protože sama farmaceutické firmy jako vždycky dali ručičky pryč, když se jich ptali na odškodnění za poškození. No, všichni víme, jak to dopadlo. Některé státy očkovaly více, jiné méně. V podstatě u nás to vyšumělo do kouta jako vždycky. Zdravotníci nestáli v první řadě, takže inteligentním jedincům došlo, že něco někde smrdí, když nestojí zdravotníci v řadě na vakcíně. Asi nebude tak super. Pak se začaly objevovat různý vedlejší účinky, pak se zjistilo, že 13x zvyšuje riziko narkolepsie u mladých lidí, což je průser totální a tak dále. A nakonec jsme se nenavočkovali, vakcíny skončily někde ve stoupě nebo kde, nebo se nějak ekologicky zlikvidovali a nějak jsme nevymřeli. Ukázalo se, že ta chřipka sice proběhla celou zeměkoulí a zas tak moc nezabíjela. Ale co si vzpomeňte si, uvědomte si jednu věc. Mluvilo se o tom, že budou desítky miliony mrtvých. Zaznamenali jste nějaký karanténní opatření? Jakákoliv? To je pravda. Žádná nebyla. Žádná. Nula. Nikdo nezavřel Mexiko, nikdo nezakázal lítat, jo? Nikdo neudělal nějakou zástavu cest, ani ty pitomí roušky se nenařídily. Jako obvykle byly zakázány návštěvy nemocnicích, jako každý rok, nic víc. Takže se mluvilo o tom, že vyhyneme, že tady budou tyhle mrtví a neudělalo se vůbec nic. Život se neomezil ničím. A na vakcínu taky nedošlo. Takže tohle prosím, mějte na paměti a porovnávejte si tu reakci a ty zásahy vůči covidu s tímhle. Protože ten covid se ukazuje, že je v podstatě srovnatelný s chřipkou. Nebudeme si tady hrát ze slovíčky, protože každý rok je ta chřipka jiná. Rozhodně, ale není řádově horší. Není. A
a i v těch zemích, kde se to šířilo relativně nekontrolovatelně. Tam je otázka, zase u té chřipky, to jsou taky hausnumera, protože to se taky netestuje. Jako když už slyšíte v televizi, že je tolik a tolik případů chřipky, nebo že na chřipku umřelo tolik a tolik lidí, tak jako nevím, jestli ty zemřelí mají všichni dělaný výtěry. Ty možná jo, ale ty nemocní rozhodně ne. Myslíte si, že obvoďák, který mu projde za den v ordinaci 30 lidí, že je všechny pošle na test, na ten PCR test, na ten výtěr z nosu, jako u covidu, ani omylem, protože by ho pojišťovna sežrala zaživa. To by měl náklady úplně šílený, protože to stojí zhruba stejně. Tyhle ty testy stojí 2-3 tisíce plus minus. A jasně. Tyhle ty virologické PCR testy, to stojí, ta cena je srovnatelná. Takže to nejsou nějaký 2-3 stovky za něco. A takže ten člověk to funguje v realitě tak, že přijde pan Novák doktorovi, řekne, já mám asi chřipku, já jsem včera dostal horečku a všecko mě bolí a smrkám. Doktor řekne, že má chřipku, vykáže ten kód do statistiky a pošle pana Nováka domů s neschopenkou. To je vrchol diagnostiky. A z těchto čísel potom hlásí, kolik si tak myslí, že měli chřipek, ale to je jenom jejich názor. Jo? A z toho se pak dělají ty přesná čísla, které pak figurují ve statistikách. To je tak pro informaci, jo? Takže vaříme z vody totálně. A ono, když se podíváte třeba na tetičku Wiki, na Wikipedii, co se píše o prasečí chřipce, tak tam se opravdu mluví o tom, že oficiálně hlášených úmrtí byly řádově nějaký desítky tisíc, ale jsou odhady, že to mohlo být 500 000, že to mohlo být ještě víc, právě proto, že se to nediagnostikovalo, že to je jenom zase špička ledovce. Takže jako dalo by se říct, že nevíme, neznáme čísla, je to o tom, co se měří, jak se měří, kdy se měří a co se rozhodneme neměřit, ale v zásadě, když si uvědomíte, že když byla prasečí chřipka, tak se vlastně státy nedělali vůbec nic, žádný státy ani jeden nevyhlásil karanténu, ale teďkon všichni v podstatě až na pár jako ojedinělých jako solitérů, kteří se chovají jinak. A vlastně je to takové zvláštní. A pokud jde o to vakcínu, vyrobit vakcínu proti covidu, koronaviru je trošku složitější než proti chřipce, tam je v podstatě ta technologie známa, tam jenom si pohrajete s tou genetickou informací, abyste tam měli ty správný antigeny, jinak to tam použijete, tu hotovou technologii, tak proto jsou schopni to udělat za měsíc, za dva, nebo za tři, jak to udělali s tou prasečí. Ale koronavirus je těžší voříšek, jednak se ukazuje, že on se trošku mění, že nám mutuje, takže se klidně může stát, že to, s čím pracují při výrobě vakcínu za půl roku nebo za rok, až půjde do světa, nemusí být vůbec pravda. Za druhé je to principiálně trošku něco jiného, takže musíte udělat pořádně ty testy a to není tak jednoduché. A asi 2 nebo 3 týdny zpátky v časopisu Respekt byl článek právě o tom, jaké jsou potíže s tou vakcínou a mě to překvapilo, jak tam otevřeně mluvili o tom, že ta vakcína, nejenom tato, ale že to je zkušenost třeba i s jinými vakcínami proti jiným nemocem, že vlastně zvyšuje i riziko nákazy tou nemocí, že zvyšuje riziko, že ji dostanete, že oslabuje imunitu a že způsobuje docela nepříjemné autoimunitní záležitosti. Takže takže pozor, není to tak jednoduché. Já bych to s tou vakcínou neviděla tak žhavě, protože si myslím, že opravdu těch hrbolů na cestě bude hodně. Velmi pravděpodobně se ukážou nějaké nepříjemnosti v testech. Ono už se ukázalo, že už byly nějaké jakoby vyrobené na zvířatech, to zkoušeli a dělalo to nějakou neplechu s plícemi. Takže to nebude tak jednoduché. Ale kdyby náhodou na to došlo, že opravdu by nějaká vakcína spatřila světlo světa, teď by byla nabízena, doporučována, třeba i hrazena pojišťovnou, tak bych velmi varovala se postavit do fronty, protože si musíte uvědomit, že všichni, kdo to udělají, budou pokusní králíci. Nebudou chráněni tak, jak jsou chráněni v klinické studii. Možná bychom si měli ještě dovysvětlit, co vlastně znamená pandemie, nebo respektive epidemie, pandemie, celosvětová epidemie v rámci jednotlivých států, co znamená epidemie, protože podle Českého statistického úřadu v Česku vůbec žádná epidemie COVID-19 neproběhla. Proč? Protože nesplňovala početní parametry, 1800 nakažených, ono se to pohybuje mezi 16 až 1800, na 100 000 obyvatel, což by v podstatě na 10 milionů Čechů mělo být 1 800 000, abychom vůbec směli vyhlásit něco jako epidemii. Myslíte, že se slovo epidemie kolem koronaviru některými vládami zneužívá, vytváří se z něj jakýsi marketingový artikl? I co jsme svědky v rámci těch početních parametrů, které musí být splněny jako předpoklad pro to, aby se vůbec mohlo něco jako epidemie vyhlásit? Právě, to je problém, že máme epidemie vlastně slovo, které pochází z řečtiny a znamená to jakoby demos je vlastně lid a epi je něco nad nebo nad, čili něco, co postihuje jakoby lid. A s větším množství, čili v zásadě definice je tak, že to je, když se vyskytne víc případů nemoci,
nebo nějaké nemoci, než se očekává v určité oblasti nebo v určité skupině obyvatel během nějaké časového omezení. Čili je to jakoby ohraničená záležitost, jo? Že ta epidemie, třeba chřipka je v zimě, jo? Nějaké průjmy můžou být v létě a podobně. A tak dál. A pak se ještě v anglické literatuře používá slovo outbreak, což jako někdy se to jako zaměňuje outbreak a epidemie, ale spíš outbreak je něco jako vzplanutí, propuknutí a myslí se tím nějaké lokalizované ohraničené ohnisko. Jo? To je pravda, to se počítá hodně s koronavirem v rámci anglických psaných webů, ano. Outbreak. Takže budete mít epidemii spalniček, jak bývalo kdysi zvykem, že to mělo 20 tisíc dětí v celé republice, to proběhlo a celá jakoby proběhla epidemie, ale pokud jste měli třeba spalničky v jedné škole, tak to byl outbreak. Jo? To je ten rozdíl. A v zásadě jakoby vlastně se neví, proč vznikají epidemie, proč něco, co se tady vyskytuje mezi lidem, tady koluje nějaký virus, bakterie, celý roky veselé pořád, někde to musí být, to nemůže zmizet úplně, tak jakože nic a pak bum a najednou epidemie. A pak zase dlouho nic a pak zase. Jako jistě, že jsou různé, u různých zemí, u různých nemocí, máte různé faktory, které k tomu můžou přispívat. Ale zase jde o to, že je definováno u různých jakoby nemocí, protože to se samozřejmě liší, každá nemoc je jinak vlastně jakoby nakažlivá, je jakési dané číslo, kolik je případů na 100 000 obyvatel, aby se to vyhlásilo jako epidemie. Jo? To není jedno číslo pro všechny nemoci. U některých nemocí musíte to brát už v menším počtu, protože tam je riziko, že opravdu se to bude šířit i z tohoto malého počtu. U jiných nemocí to může být vyšší. Pokud je to třeba nemoc, která ještě dosud neexistovala, no, tak tam se to nedá určit, že jo? Tam by se asi určovalo to, kdyby k tomu šíření docházelo nějakým způsobem nekontrolovatelně. Epidemii bychom mohli považovat u nemocí, které neznáme, kdyby se opravdu ty případy začaly množit v nějaké lokalitě, byly by nějakým způsobem propojené, bylo by jasné, že se to šíří a možná by se to šířilo rychleji, než bychom třeba stíhali zachytit a léčit. Takže samozřejmě učíme se, takže když přijde nová nemoc, tak se musí nějak proběhnout, aby byly data, aby se dalo zpětně určit, jak to bylo s tím šířením a s těmito věcmi. Ale faktem je, že se s těmi slovy zachází jako nedbale, málo kdy taková ta čistota toho jazyka, že bychom věděli, co říkáme, tady moc není a tak dále. Takže to jsem říkal na začátku, jak se vlastně změnily kritéria pandemie. Já si myslím, že u covidu pandemie proběhla otázka, jak moc závažná a tak dále. Hovoří doktorka Ludmila Eleková, která je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Příjemný večer. Dobrý poslech máme po písničce, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou nás dnešním vysíláním provází doktorka Ludmila Eleková. Bavíme se o COVID-19, o koronaviru a o potřebě vakcíny proti tomuto viru. Zdá je tato potřeba opravdu naléhavá, tak jak je prezentované v některých médiích. Na tomto místě chci uvést zprávu, že americké laboratoře Moderna oznámili vytvoření plně funkční vakcíny proti nemoci COVID-19. Jenomže v pozadí se skrývá někdo úplně jiný. Moderna je totiž financovaná agenturou pro americkou armádu DARPA z rozpočtu Pentagonu a z grantů nadace Melinda a Billa Gates Foundation. Laboratoř Moderna navíc úzce spolupracuje se třemi největšími výrobci vakcíny ve Spojených státech, se společnostmi Merck, AstraZeneca a Vertex. Pokud bude tato vakcína schválená, půjde o první modifikovanou RNA syntetickou vakcínu ve světě, která v lidském těle bude sama vyrábět virové proteiny COVID-19, ale bez schopnosti množit se, čímž se má aktivovat imunitní odezva našeho lidského těla. Vakcína ale může obsahovat i jiné a skryté šablony RNA a buňky podle nich začnou vyrábět naprosto nepředvídatelné proteiny v těle. Nevyvolávají ve vás takové informace obavy, že by mohla být epidemie koronaviru jaksi zneužívaná k prosazení plošného celosvětového očkování, podobně jak jsme se třeba bavili o prasečí chřipce a Big Pharma korporace si budou mnout ruce, jak tento obří biznis kvete, protože ta spojení ty stopy, tady máme laboratoř, která vyvinula vakcínu, spolupracuje se třemi největšími výrobci vakcíny ve Spojených státech a k tomu ještě závdavkem s armádou agenturou DARPA, no a jako třešnička na dortu nadace Melindy a Billa Gatesových, Bill Gates Foundation. Jak vy čtete tyto informace osobně? No, takhle, já se přiznám, že jsem to úplně jako detailně nestudovala, protože těch jaksi teorií je spousta, jak tu vakcínu budou nakonec vyrábět, je taky otázka, protože těch pokusů je několikero. Ale no, o Gatesovi se mi tady taky úplně nechce mluvit, protože samozřejmě, že tady koluje už nevím, jak je staré to video, možná 10 let, kde na přednášce TED
mluvil o tom, že když použijeme něco a vakcíny, tak zredukujeme populaci o 10 až 15%. To video mám pocit, že na internetu už není. Někdo mi říkal, že ho hledal, že bylo bloklé. Já ho kdysi na tom YouTube ještě zahledla. Já myslím, a že bylo stažené právě, protože ta videa ráda mizí na internetu. No, tak ale bylo tam docela dlouho, já jsem si ho poslechla a poslouchala jsem ho velice pečlivě. Byla výhoda toho, že u toho byly ještě i titulky anglické, tam on mluvil anglicky, byly u toho anglické titulky, což pomohlo trošku. Takže já jsem si tu větu Gatesovu fakt pouštěla do kolečka, jako jestli se mu rozumím dobře, protože když to takhle, jak to řekl, tak to vypadalo velmi podezřele a ty řeči o něm kolují. Faktem je, že ta jeho velký, jako je trošku, nechci říct podezřelé, ale rozhodně stojí za pozornost to, že je tak jako strašně zaměřený na ty vakcíny. Ono to může mít v podstatě velmi jednoduché a je relativně nevinné vysvětlení v tom smyslu, že on je to vlastně ajťák. On je to člověk takový jakoby myslící, jako hledá technologie, hledá jednoduchý, technický, prostě lineární řešení, že vymyslel ty počítače a všecko, spolu mluvíme díky jeho vynálezům a tak. A vlastně je možné, že má takovýto způsob myšlení, že ho zaměří na to a věří asi tomu, že ty vakcíny něco dělaly, nikdy se nedal možná tu práci, aby to zkoumal. Takže to bere tak, že to je něco jednoduchého, přijdeme tam, naočkujeme a vyřeší. No. Protože ono investovat do nějaké infrastruktury, investovat do vody, investovat do vzdělání, naučit ty lidi, aby nežili jako ve středověku, aby se nakrmili taky, aby nebyli podvyživení, tak to je v podstatě měníte svou společnost a to je věc, která je taková jako trošku rozplyzlá, náročná, všichni víme, jak je to obtížné. A vyžadujete mnohem větší jako investice práce, než to my, ale víte co, to je problém podle mě lidstva jako takového. My chceme jednoduchá řešení, spolknout pilulku, zmášnout knoflík, udělat něco, aby to bylo vyřízený a už se nemusíme starat. Takže je klidně možné, že ten jeho, to jeho posedlost těma vakcínama pramení z toho, že jenom prostě žije v představě, že to je to nejjednodušší a nejlepší, co může být a nemusí tam být žádná konspirace. Pak samozřejmě druhá varianta, že opravdu chce tu planetu trošku depopulizovat, protože o tom ta přednáška byla, že tady strašně produkujeme toho kysličníku a spotřebáváme zdroje a tak dále. A všichni ti, co se na nás dotahují, se chtějí dotáhnout, nikdo nechce zůstat někde níž, než kam se dostal ten západní svět. A tak jako nemůžeme některá řešení použít, která dříve byla použitelná, tak se hledá možná nenápadný způsob, jak to tady trošku jakoby, jako si zregulovat. Nikdo to nemůže jako popřít. Myslím si, že tady větší práci odvádějí výrobci potravin, chemický průmysl, který jak si hezky tady intoxikujeme celý životní prostor. Na to nepotřebujete žádnou konspiraci, tady stačí lidská blbost a lenost a pohodlnost, aby jsme si tu větev pod zadkem uřízli. Takže já se k tomu nechci nějak jednoznačně vyjadřovat. Přiznám se na to, že jsem daleka toho, abych na to měla jednoznačný názor, protože je tady mnoho proměnných. Ale faktem je to, že farmaceutické firmy chtějí se zisk. Jako, co bychom jim vyčítali, chtějí vydělávat peníze. Dostali se do situace, kdy mají výsostné postavení, kdy jim prostě hloupí politici a podobní lidé prostě zobou z ruky a sežerou jim všechno i s navijákem, tak jako toho prostě využívají, jako zlobit se na ně. Nejsem si jistá, jestli to je správný postoj, protože každý, kdo má něco má vyrábět, má na to vydělat peníze, ale když mu uvolníte ruce, to dělat bude. Jo, to je prostě kapitalismus v praxi. To by se pak muselo řešit i jinými zákony, aby se jim zatnul tipec, což je teď problém, protože už to prorostlo dost daleko. A ano, nové léky se nám zadrhly. Tady prostě medicína bůh ví, jaký pokrok z hlediska nových léků, principálně nových léků nedělá. Tady jsou ve slepé uličce už hodně dlouho a moc dobře to vědí. Když se na to podíváte, těch průlomových, jaksi průlomových léků je minimum. Týká se to nemocí, které nejsou zas tak časté. Je to strašně drahé, není to něco, co si lidi budou kupovat do lékárny. Jasně. No, takže oni jsou ve slepé uličce, celá ta konvenční medicína s tímhletím přístupem. A ty vakcíny jsou v podstatě státní zakázka, je zaručený zisk, takže není divu, že oni se snaží a vymýšlí to. A opravdu je fakt, že ta víra, že to je to ono, že prostě vakcína jako perfektní vynález tady bohužel jako pořád přetrvává mezi laickou i odbornou veřejností. On je jeden problém s uvažováním o tom, že jako máme nemoc, vyrobíme vakcínu a tím pádem se můžeme přestat starat. A to si lidi neuvědomujete. Když to si slyšíte, bude vakcína a všichni budeme happy, všechno bude v pořádku a koronavirus se tady může lítat s luftem a nám to může být všem jedno.
Ano, to není tak jednoduché, protože žádná vakcína na světě nemá 100% účinnost. Žádná. Některé mají účinnost možná 50-60%. Takže myslet si, že tady se proočkuje nějaký vysoký procento lidí a tím pádem to bude vyřízeno, ne. Druhý problém je, že některé ty vakcíny prostě nefungují u některých lidí. I u těch, co fungují, nevíme, jak dlouho vydrží. Takže když by se udělala nějaká očkovací kampaně, klidně možná za 2 roky, ta reálná úroveň té ochrany bude někde úplně jako na dně. Za třetí, co se nikdy nepočítá v těchto úvahách, je cena za vedlejší účinky. To se tváříme, že neexistuje. To jsme my blázni antivaxeři, že jo, kteří upozorníme na to, že to může někomu zničit život, udělat ho invalidním a podobně. A nikdo si nedá tu práci, aby řekl, OK, my když vyrobíme s takovou nepravděpodobností jednu autoimunitní chorobu na tolik a tolik tisíc nebo stovek očkovaných. Průměrná léčba za případ této nemoci je tolik a tolik stovek tisíc ročně, takže si to vynásobme tou populací, šup a hned kam tady lítají nějaký desítky miliony v luftu na jedné straně. Ale to se nikdo nedělá. Všichni řeknou, no, když naočkujeme, ta nemoc ubyde nebo zmizí, bude mít méně případů a budeme všichni spokojený. Ale vlastně se neudělá ta kalkulace v tom smyslu, OK, my tady zainvestujeme tolik a tolik do vlastně snížení nebo omezení té nemoci, ale na druhou stranu nám vzniknou náklady na léčbu nevyhnutelně poškozených chronicky s různými autoimunitními a neurologickými nemocemi. A teď bychom si tohle měli dát na misky vah, jestli vlastně ta prevence, kterou hodláme použít, to znamená navakcinovat nějaké významné množství lidí, jestli se nám ekonomicky vyplatí. No a tahle diskuze taky neprobíhá. Jo, když na to někdo upozorní, no tak Ježíš Maria, tak je to nějaký blázen antivaxer. Jo, to si taky uvědomme. Jak jsem říkala, že kdo se postaví do fronty na covidovou vakcínu, tak je v podstatě pokusný králík. A tak. Druhá věc je, že vakcinace všechny ty vakcíny v podstatě mají stejný princip. Liší se v nějakých detailech, ale každá vakcína chce udělat vlastně to, vlastně nabídnout tomu organismu nějaký ten antigen, vlastně tu molekulu, proti které ten imunitní systém bude útočit. A chce vlastně ten imunitní systém vybudit, aby on dlouhodobě a chronicky vlastně na ten antigen reagoval. Jo? A nemusí, ten antigen dneska už nebývají celé viry, celé bakterie, protože ty vedly k takovým těm akutnějším, divočejším reakcím a to nechce nikdo vidět, takže se, a je to taky drahý, někde pěstovat tyhle ty věci, tak se často dělá to genetické inženýrství, že vlastně jenom syntetizujete vlastně ten antigen, to DNA nebo RNA, a vlastně to dáte do té vakcíny. Jsou to jenom kousky, jsou to kousky z toho povrchu, proti kterým ten imunitní systém obvykle reaguje. A tam je potom problém v tom, že když vám ta potvora zmutuje, no tak ty kousky už nemusí sedět. To je jedna věc. Druhá věc je, že aby to fungovalo, protože normálně, kdyby do toho organismu vstoupil takhle kousek nějaký DNA, která tam jako vlastně nemůže vůbec nic udělat, nějaká molekula, jen tak by tam prostě plula, nebyla by to ta bakterie nebo ten virus se svojí kompletní výbavou a se schopností nějakým způsobem ublížit, ale prostě nějaký kousek genetické informace, no tak by se na to ten imunitní systém takhle jako podíval, nejdřív by k tomu připlul nějaký makrofág, schlamsnul by to a tím by to bylo vyřízený. To je jako schlamsne nějakou jiný bordel, jinou špínu. A protože vlastně ten samotný antigen v tom organismu nemůže víceméně nic moc udělat, tak se vlastně do těch vakcín přidávají ty adjuvanty, což jsou látky zesilující účinek, respektive jsou to látky, které vůbec zajišťují ten účinek, bez nich by to se nedělo nic. A čím víc ušetříte na tom antigenu, čím je vlastně méně potenciálně infekční, čím méně připomíná to, na co to tělo umí reagovat, tak tím víc tam musíte dát vlastně technologicky ty adjuvanty a tu vlastně vlastnost té vakcíny, že vám to ten imunitní systém, jak by to řekla, jakoby nakopne. Že ho tak jako vydráždí a donutí ho reagovat na něco, na co by normálně nereagoval. A reagovat třeba i víc, než by reagoval. Protože vy, když do sebe dostanete přirozenou nákazu, tak ta nákaza je různě silná. Můžete dostat, já nevím, 1000 virů, ale taky třeba 1 000 000 virů na vás může skočit na jedno, podle toho, jak se infikujete. Vy máte tu imunitu taky v nějaké situaci, která jakoby, je to vždycky jakoby vzájemná interakce. A může se stát, že váš imunitní systém se rozhodne na tu nákazu v tuto chvíli nějak zvlášť nereagovat, anebo ji dokáže zlikvidovat na sliznicích. Jak se dneska ukazuje z některých těch testů. Prostě to zlikviduje na sliznicí v tom hlenu v nose a vy vlastně vůbec jako celé, jako vaše tělo komplet, nemáte zapotřebí reagovat na něco, co vaše tělo zvládne na sliznicích. To jsou prostě jenom jaksi stupně obrany. To máte jako, když budete chránit město, budete mít několik valů
hradeb a někde na jednu bránu venku vám bude útočit nějaká tlupa lupičů a ta místní posádka to zlikviduje, tak se v tom centru o tom ani nedozvíte a nepotřebujete napochodovat vojáky na nádvoří, protože je to vyřízený někde na periferii. A to tělo funguje hodně podobně. To se v hlediska ve vývoji vakcín vůbec nezohledňuje. Nezohledňuje se to, že máme přirozenou imunitu, že většinu nákazy takhle odpálkujeme na kůži, na sliznicích a ani si nevšimneme, že bychom jako byli nakaženi. Že to, že se nakazíme, neznamená, že onemocníme. Každý den jste nakaženi mnoha patogeny, ale vaše tělo si vybírá, proti čemu bude bojovat. A vakcína vlastně obchází to, obchází tu přirozený vlastně vstup do organismu, to znamená sliznice, nos, dýchací trakt, trávicí trakt, močový trakt, v podstatě ten kůže. Obchází ten přirozený vstup, že obchází tu slizniční a vlastně takovou tu bariérovou imunitu. A rovnou je vlastně vpravena tou injekcí nebo jak podobně do těla, kde vlastně dostanou všichni stejně. Jo? Pro někoho to, co dostane, je málo a on pak nemá žádnou vlastně imunitu z té vakcíny. Pro někoho je to příliš a spadne do vedlejšího účinku. A pro nějakého toho jako pofiderního, mýtického, ideálního člověka nebo průměrného člověka je to akorát. A když chcete zajistit to, aby vám velké procento populace zaručeně reagovalo, tak to tam musíte dát spíš víc než mí. Jo? Takže nějaký procento dostane příliš a bude z toho mít velký problém. Když by jenom akutní reakce, a to jsou horší ty chronicky. Takže asi tak. A vlastně vás to pak chrání proti tomu, že nebo když všechno dobře dopadne, ta vakcína funguje jak má, nemáte žádný velký kolem toho vedlejší účinky ani přemrštěný reakce, tak vám to vlastně ten vaše tělo začne tvořit protilátky proti tomu, proti čemu by mělo. A ty by měly nějakou dobu vydržet, tak všichni dneska víme, nevydrží věčně, vydrží pár let řádově. A když byste se s tím virem nebo bakterií pak potkali, tak byste vlastně zase nemáte tu ochranu na těch sliznicích, takže stejně proběhne slizniční fáze, stejně to budete prskat kolem sebe, stejně budete infekční a jenom když se vám to dostane hlouběji do těla, tak by vás ta vakcína mohla ochránit před tím, aby se to nějak výrazně rozeběhlo. Ale tohle jsou všechno takové jako hodně kdyby a hodně předpokladů. A ono se ukazuje, že když to porovnáme s tou chřipkou, tak ta účinnost chřipky podle různých metaanalýz je plus minus kolem 60%. Takže trošku lehce nad prostou náhodou. Hodím si korunou a můžu vědět jako trošku víc, jestli mi to bude fungovat nebo ne. Jo, takže asi takhle. Další věc je to, že teď se mluví o tom, právě protože ta vakcína proti koronaviru je někde v nedohlednu, že bychom se všichni měli naočkovat proti chřipce. A to zdůvodnění nebo ta úvaha zatím je taková, že když se jako naočkujeme proti chřipce o hodně víc než dneska se očkuje u nás jen pár procent obyvatel. No. Protože akorát tak možná v těch domovech důchodců a možná nějaký zdravotníci zbytek na to kašle. Veškeré ty masírky to nestoupá. Takže kdybychom se jako naočkovali podstatně víc proti chřipce, tak by jakoby bylo té chřipky méně, a tím pádem by bylo méně lidí s těmi chřipkovitými příznaky, u kterých bychom museli řešit COVID. Jo, takže oni si asi představují, že až přijde zima a přijde nějaká epidemie, takže jako zase všichni budeme tady šílet a každý doktor bude s každým potenciálním prskajícím pacientem nebo pacientem s teplotou zacházet jako s covidovým pacientem. A každý ho budeme posílat asi na testy. Jako já si vám to představit, jak by to jako logisticky mělo fungovat. No dobře. Takže když teda jakoby budeme mít méně, jenže pojďte se, to je stejně absurdní, protože chřipka je jenom jedna asi z dvou set různých původců těch různých zimních nemocí. A ukazuje se, že tvoří možná 5-7% všeho toho, co tvoří takzvaný ty flu-like syndrom, co znamená jako chřipkovitý nemoci, že máte chřipkovitý příznaky, to má horečka, bolí všecko, kašel možná může být rýma, jo? A takže jenom pár procent z toho je chřipka. Takže já teda dost dobře nechápu, jako co bychom tím dosáhli. I kdybychom tady jaksi teoreticky proočkovali proti chřipce, řekněme 60% lidí, což myslím, že je úplně jako mimo realitu, ale budiš, nebo i 70% lidí. A teďkon dejme tomu, že by jim to jako zafungovalo, takže by to mohla zafungovat tak, dobře, když budeme mít štěstí, zafunguje to 80%, což je taky myslím mimo realitu, ale budiš, tak to znamená, že se nám tady jakoby vlastně reálně bude chráněno, řekněme, já nevím, 60% populace, 30% populace, a ten zbytek může vesele stonat dál, ale i ti, co dostali chřipku, tak můžou klidně dostat nějaký chřipkovitý onemocnění způsobený něčím úplně jiným. Jo? Takže my bychom
kdybychom měli dokonale proočkovanou populaci, s tím, že nám ta vakcína bude hezky fungovat, tak si v podstatě snížíme jaksi počet těch zimních respiračních onemocnění, které vypadají jako chřipka, o několik procent z toho všeho, co se tady bude vyskytovat. A zase tam není započítáno, kolik lidí poškodíme tím, že je navočkujeme, nejenom třeba neurologicky a tak dále, ale jde o to, že těch pár studií, které porovnávaly chřipkovou vakcínu versus placebo, zjistilo, že ty lidi jsou prostě víc nemocní v zimě. Až pětkrát některé studie ukazovaly. Chytají všechno možné, co letí okolo. A možná to mnoho z vás z nás v okolí, že někdo řekl, já jsem se jednu sezonu nechal ukecat, nebo nám to v práci dávali zadarmo, tak jsem se navočkoval proti chřipce a už to v životě neudělám, protože tak nemocný jako tu zimu jsem nikdy předtím ani potom nebyl. Přesně tak. Jo. A no, což jako není náhoda, že to ty lidi pozorují. Takže by se klidně mohlo stát, že my tady i navočkujeme jako nějaký slušný procento lidí proti chřipce. Oni část z nich nedostane pravou chřipku, ale můžou dostat všechno ostatní a některé, a mnoho z nich bude dokonce nemocno víc, takže nula od nuly pojde. Jo? Tady, když tohle slyšíte z úst některých těch představitelů, tak si uvědomíte, jak oni jsou nebetečně naivní. Že opravdu nevědí, jak ty vakcíny fungují a co to dělá. A že vlastně vůbec je to úplně jako iluze, totální iluze si myslet, že tady jako očkování proti chřipce něco vyřeší. Jo? No, a i když budete očkovaní proti chřipce a budete mít chřipkovitý onemocnění, tak jste vlastně o to podezřelejší. Protože každý z toho si řekne, no jo, on nebo ona je očkovaný, nebo očkovaná, ona nemá chřipku, takže bude mít asi ten covid. A stejně půjdete na testy. Tím pádem se to vyselektuje ještě více. Právě s tím podezřením. Ano, přesně tak, protože vy jste zmínila posedlost Billa Gatese ohledně vakcín no. A ohledně té ED, nadaci nebo společnosti ED. Bill Gates totiž v rozhovoru pro tu elitní nadaci TED, Technology Entertainment Design, ještě v dalším rozhovoru, tuším, že to zaznělo právě v roce 2020, tento rok, odhalil, že pro obnovu globálního cestování po světě budou lidé muset mít průkaz digitální imunity, takzvaný COVID pas, který ponese informace o tom, jestli je člověk očkovaný proti COVID-19, anebo jestli v minulosti tu nemoc prodělal. Nikdo bez digitálního průkazu se už nikam v blízké době nedostane. To video tady mám taky k dispozici, protože já si rád stahuju ta videa, přece jak jste řekla, ta videa ráda mizí z internetu. To ale není všechno, protože Bill Gates hovoří s naprostou jistotou a přesvědčením o druhé vlně koronaviru od října 2020, na kterou se musí Američané připravit a podle Gatese by se mělo plošně otestovat, ne očkovat, ale otestovat všech 300 milionů Američanů, s tím, že by se měli Američané připravit na tu druhou vlnu koronaviru na podzim, přišel i poradce Donalda Trumpa pro zdravotnictví Anthony Fauci, který pracuje jako ředitel Institutu pro alergie a infekční choroby. A hovoří o tom i náměstek právě českého ministra zdravotnictví, ministerstva zdravotnictví Roman Prymula. Není právě tento apel na plošné testování, tak jak o tom hovoří právě Bill Gates, Anthony Fauci anebo Roman Prymula, to znamená, nezaznívá to pouze z úst Billa Gatese, jako toho ajťáka, přece jenom který má určitý zisk a určité představy o tom, jak fungují vakcíny a tak dále, to rychlé řešení místo toho pomalejšího přeučování lidí, jak mají žít a v podstatě jakým způsobem se mají bránit proti těm chorobám. Ale nezaznívá to tedy se soukromé sféry Billa Gatese, ale z oficiálních míst. Není to, nebo nevnímáte to jako přípravnou fázi a zástěrku pro plošné očkování? Jak to vnímáte vy osobně? Připravují si oni v podstatě celosvětově půdu, masírkou občanů půdu, aby lidé potom byli správně naklepaní a tvární, hurá, konečně máme tu vakcínu. Jako samozřejmě, že ano. Jo? A jako fakt je, že jako docela mě děsí, jak se lidi nechají, a nejenom jako řekněme lidi celkem inteligentní a vzdělaní, jak se nechají jako zblbnout. Když prostě máte tady už 3 neděle venku, můžete chodit bez roušek a vidíte z auta, jak jde po ulici člověk široko daleko ani noha, smaží na něj slunce a on má na hubě černý, na puse černý náhubek. Jo. A mladý člověk, to je, není to nějaká babička jednou dlouhou v hrobě, prostě je to mladý silný člověk a on jde na pusté ulici nebo stojí na zastávce, kde nikdo není a má náhubek. Já tomu říkám náhubek, protože to jsou náhubky. Tak to mi přijde, že se asi měli zamyslet, protože konec konců, jak jsme dobře slyšeli, tvoje rouška chrání mě, moje rouška chrání tebe, tak ho na té pusté ulici hodlá chránit svou rouškou, jo, když jsme u toho. Jo, že by se měli zamyslet i nad tímhletím. A jistě, že to je cvičné brané cvičení. Jako takhle, zní to děsivě. A samozřejmě snahy ovládnout lidstvo, snahy ovládnout ty masy a nějaké manipulovat tady byly vždycky. Jenom se mění prostředky, mění se scény, mění se prostě hráči, mění se prostředky, ale ta tendence, že tady bude někdo, kdo bude ovládat a ten zbytek se bude ovládat, je pořád. Demokracie takový, jakoby, nevím, doufám, že to není jenom nějaká úchylka, kterou zrovna prožíváme, ale určitě tady mnoha lidem leze krkem, že jo, nemusíme chodit daleko.
A protože to jaksi háže to klacky pod nohy svým způsobem. A jako já nevím, jaký věta technologie je, protože pořád jsem takový optimista a říkám si, snad se lidi nenechají takhle zotročit. Prostě je to asi o tom, jaká bude ta občanská neposlušnost, do jaké míry si to necháme nebo necháme líbit. Jo, protože už to, že vlastně se používají tyhle ty sofistikované prostředky, se ukazuje, že oni moc dobře vědí, že nemůžou použít nic drastičnějšího. Ve smyslu přímo nějakého násilí a podobně. Zase taky, jestli to bude nějaké, já nevím, jako, jo, nebudu se k tomu vyjadřovat, protože můžeme se vědět, jestli to je nebo není konspirační teorie, on může mluvit o nějakých svých vizích, tak samozřejmě kde jaký lidi mají, kde jaký bláznivý vize. A možná, kdybychom znali sny mnoha lidí, tak bychom se zděsili. A otázka, co se z toho zrealizuje. Jo. Víte co, a český národ, já jsem v tomhle optimista i proto, že český národ vždycky věděl rady s takovými věcmi. Doktorka Ludmila Eleková je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme. Doktorka Ludmila Eleková zůstává hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme po písničce pokračujeme dál. V souvislosti s tím testováním na koronavirus se vás chci zeptat na jednu věc. Už 30. března publikoval britský list The Telegraph neuvěřitelnou informaci o tom, že britská národní zdravotnická služba NHS s nemilým překvapením zjistila, že testovací sady na COVID-19 dovážené ze Spojených států amerických jsou kontaminované aktivními kmeny koronaviru. A to znamenalo, že tyto testovací kity falešně diagnostikovaly zdravé lidi, že mají nákazu COVID-19. Britský list, další britský list Express, navíc se upřesnil, že kontaminace byla zjištěna jak u takzvaných primerů, tak i u stěrových nosních sond. Právě tomu jste se tady taky vyjadřovala částečně. Testované zdravé osoby by tak byly po použití těchto sond nakaženy právě z těchto testů. Kontaminaci zjistila Evropská kontrolní laboratoř Eurofins z Lucemburska, která náhodně testovala americké testy používané v řadě západních evropských zemí už od poloviny února tohoto roku. Ty odkazy na Telegraph a Express tady máme. Já se totiž snažím postupovat opravdu podle těch certifikovaných autorizovaných výroků i článků z mainstreamových médií, jo, aby jsme tady potom nebyli nesknutí, že tady se vymýšlíme nějaké konspirační teorie a tak dál. To klidně tady pošlu, abyste měla jistotu, že se opravdu pohybujeme na rovině ověřených validních informací a skutečností. Neposilují ve vás i tyto informace ve spojení s těmi nemocnicemi, které umyslně deklarovaly většinu zemřelých pacientů na COVID-19, aby dosáhli nad vyšší finanční bonusy z krizových fondů ministerstva zdravotnictví, i s těmi statistikami, že jsme u nás v podstatě nedosáhli počtu nakažených, abychom vůbec mohli vyhlásit epidemii koronaviru, že v mnohých evropských státech sice epidemie COVID-19 probíhala, ale v mnohem menší míře, než jak to bylo v těch katastrofických scénářích vykreslované v médiích. No ono se ukazuje, že takhle, začnu odzadu. V různých zemích různý průběh. Tak něco z toho je o tom, jak to testujete. To za prvé. Ale za druhé, samozřejmě jsou tady jako pozorovaná jako objektivní jako zkušenost, že opravdu to šíření, ta úmrtnost a nakažlivost byla jinde. Ono se ukazuje, že tam hraje roli genetika. Že třeba Afroameričani, vlastně lidé jiného než evropského původu, jsou zranitelnější, víc umírají a tak dále. Může to být diskuze o tom, že Afroameričani, Hispánci a podobně mají třeba vyšší výskyt metabolického syndromu a těch souvisejících nemocí. To by se asi muselo oddělit, ale myslím si, že byly dělaný, mám pocit, že jsem mě četla, že byla dělaná studie, která právě tuto, jako tento faktor odfiltrovala a i tak tam prostě zůstala vlastně rasově podmíněná vyšší úmrtnost. Tohle to zase taky není žádná novinka, jo? To je prostě pro mnoho nemocí úplně jako typické, že tam nějaká genetika, ta genetika jaksi podmíní to, jak ta nemoc bude u toho člověka probíhat. Takže takto. Mluví se i o tom, že v rámci Evropy jsou nějaké varianty v chromozomu Y, takže na východ od Rýna, na západ od Rýna, nebo jak to je, že jsou rozdíly a tak dále. To je věc pro budoucí poučení, vlastně, kdo je teda rizikový, na co si dát pozor, v kterých zemích to musíte zase řešit. Potom k těm testům. Jestli teda testy PCR byly kontaminovaný živým virem, no tak to je samozřejmě na pováženou. A je to zase něco, co přispívá k tomu, že lidi ztrácí důvěru a podobně. Ono se ale ukazuje i to, že vlastně otestujete lidi, kteří jsou pozitivní, ale oni v podstatě vlastně nemají žádný potíže, ale velmi pravděpodobně nejsou ani infekční. Zase se o tom viru dozvídáme spoustu věcí. Když máte chřipku, tak ji máte relativně krátkou dobu. Jo? Jste infekční chvilku, pár dní. A
pak ji máte nebo nemáte a pak to odezní. U covidu je ta latence delší, uvádí se až měsíc, což je samozřejmě velmi nepříjemné z hlediska kontroly nebo ochrany životního, ochrany veřejného zdraví, protože když někdo vám měsíc někde běhá po světě a prská kolem sebe virus, tak to je větší problém, že bude prskat 3 dny. Ale fakt je to, že se možná ukáže, že vlastně ten virus je, takže já nevím, do jaké míry to kontaminace může být, asi to někdo ověřoval, ale to, že někdo vyleze z testu pozitivní, aniž má nějaký příznaky, zase tak mimořádná záležitost není. Jo? Ale pokud jsou testy kontaminovaný, tak je to průser. Taky se mluví o tom, že ty zase ty rychlotesty z Číny, že ukazují kraviny, že když to porovnávali s lidmi, kteří objektivně za to ten covid měli, měli třeba i klinický průběh, měli ho dostatečně dlouho na to, aby ty protilátky vytvořili, tak ty testy ukazovaly úplně něco jiného. Ono, víte co, jsou takový rychlokvašky všechno, že jo, když vlastně takhle rychle něco honem uděláte a notabene v nějaké zemi, kde jim úplně jedno, možná jak to vyjde, kde jim nebo ten nahrávat peníze, tak se nemůžete divit. Mám pocit, že ty reakce, když se vlastně, podle mě, dobře, vemme si tu chronologii, ve Wuhanu začaly se dít věci, viděli jsme všichni ty videa, jak lidi padali na ulici, jak byly zahlcený nemocnice a tak dále. Už jsme si neuvědomili, že tohleto, že se vám nahrne půlka města do špitálu, sedí tam na chodbách, si pomalu na hlavách a prskají a chrchlají, že to je ideální semeniště pro šíření nákazy. Takže logicky, když ten národ se vystresuje, vyleká a začnou se hrnout na jedno místo, kde prostě čekají a prskají a mezi nimi jsou nevyhnutelně i nemocní, no tak samozřejmě se vám to bude velmi šířit, než ve srovnání se zemí, kde by se řeklo, OK, pokud vám fakt není hodně blbě, máte příznaky, které jsou v podstatě na úrovni nějakého nachlazení chřipky, s čímž byste ani k doktorovi nešli, zůstaňte sedět doma na zadku. Tak a do nemocnice by chodili jenom ty, kteří byli vlastně jako měli důvod tam jít, velký dobrý důvod, ne, že mám podezření, že mám covid, ale mám velký potíž, že nemůžu dejchat a tak dál. A nebo ten špitál by zavedl nějaký ten filtr, jako jsme udělali u nás, a pak samozřejmě sám to nebude takhle šířit. Takže druhá věc je, že Wuhan je prostě velký město, nahlnčený obyvatel, dělali tam tyhle věci, tutlali to a až jim to tam takhle vybuchlo. A pak vlastně udělali ten lockdown, zavřeli celé to město. A už se to začalo šířit někam jinam. V Itálii to vybuchlo, protože tam bylo více ohnisek, byly tam ty čínský dělníci, pak tam měli ten slavný fotbalový zápas, kterým to přetáhli do Španělska. Starou populaci, znečištění ovzduší. Nebyla letos žádná chřipka, to si taky uvědomte, že letos byla velmi, velmi slabá, já jsem takhle slabou nepamatuju za poslední 25 let, extrémně slabá chřipková epidemie, to znamená skoro žádná, takže všichni ty potenciální oběti toho covidu zůstali naživu. Je velmi pravděpodobné, že kdyby byla silná chřipková epidemie, tak by možná 2/3 těch, co zemřeli teď na covid, by umřeli už na tu chřipku. Takže by nám ty statistiky teď neplnily. Jo? To je taky si nutný uvědomit, že vlastně to tak jako opticky vypadá ošklivě, protože nebyla žádná chřipka. A takže mohla být nějaká jakoby hysterická reakce, ježišmarja, ona se nám sem z té Číny řítí nějaká hrozná věc, oni tam zavřeli tam 10-milionové město. A to mohlo mít i ten psychologický dopad, že když Číňani udělali karanténu celého města, tak vlastně to nějakým způsobem jako dalo odvahu těm západním politikům udělat něco podobného. Jo? Že možná, kdyby to ti Číňani takhle neudělali, nebylo to tak dramaticky na pohled, jinak to proběhlo stejně, tak bychom se my chovali taky jinak. Jo? To já nemůžu nikomu sahat do svědomí, jak přemýšlel, jak uvažoval, ale určitě tohle drakonické opatření přispělo k tomu, že ty západní vlády byly ochotnější udělat něco, co by třeba před těmi 10 lety neudělali. No a ale za pochodu se ukazovalo při nejmenším, že jsou určité faktory, které když se zohlední, tak se to nemusí takhle jako šířit. Italové zaváhali, oni jim to tam jakoby v podstatě se hrozně rozšířilo pod nohami a když vlastně už začali dělat ty karantény a tak dále, tak už bylo relativně pozdě a prostě v tom to dobíhalo. Jo, vy když uděláte karanténu, tak vám samozřejmě ty rozjeté případy dobíhají. To není, že vám začne ta křivka klesat okamžitě. Tam to musí, má to nějaký dojezd a pak to začne klesat. Takže oni pak sáhli v podstatě drastičnějším opatřením než my. Ale fakt je, že když se člověk uvědomí, o jakou nemoc šlo, že tady rozhodně nehrozilo žádné vyhnutí, že v podstatě to mělo tady jakoby přednostně zabíjet lidi, kteří by měli pravděpodobnou délku dožití maximálně rok. To nějaký vědátor spočítal, že riziko, že člověk umře na covid, je stejné jako jeho statistická šance, že do roka zemře. Jo? Čili když má někdo takovou jako buď tak pokročilý věk, nebo tak vážný zdravotní stav, že je vysoce pravděpodobně, že do roka zemře, tak ho ten covid může dostat. Ale pokud u jiný člověk má tuto šanci 1 k 1 milionu nebo 1 k 2 milionům, tak ho to prostě taky jako nedostane. Jo? Což ukazuje, že buď musíte být opravdu star,
anebo hodně nemocen, aby to riziko pro vás jako stálo za řeč. To se také začalo časem ukazovat. A takže já si myslím, že do určité míry, možná první 2-3 týdny, byly ty postupy, pokud teda se zavedly, tím se bavíme první 2-3 týdny poté, co zavedly nějaká opatření v té zemi, v podstatě v pořádku. Ale pak si myslím, že se mělo uvolňovat rychleji, že se prostě mělo nechat ta nemoc probíhat kontrolovaně. K tím vakcínám je velmi nebezpečné si říkat, uděláme vakcínu, máme vymalováno, protože imunita, zaprvé nemůžete mít vakcínu na všecko, to je absurdní, to prostě není možný. Jo? A za druhé, imunita není o tom vakcinování, imunita o tom, jako o celkovém nastavení, jak si poradíte s těmi, co vás atakují. A třeba jiná studie zase zjišťovala, jak to bylo s vitaminem D, to je ten ze sluníčka, nebo ze suplementu, u lidí, co měli těžký nebo lehký průběh covidu. A v podstatě se zjistilo, že prakticky všichni, tam bylo přes 90%, těch, co měli lehký průběh, měli aspoň 30 nanomolů na litr vitaminu D. A všichni, co měli standardní nebo horší průběh, tak měli všichni, téměř všichni. Tam opravdu to bylo, jako když otočíte tu tabulku, to nebyly žádné schůdky. Měli méně než 30. Takže kdybychom tady udělali jednoduchou věc, a to říkám teď všem, kdo poslouchají a bojí se druhé vlny, tak si doplňte vitamin D. Postarejte se, ať ho celou zimu máte ne 30, 30 je furt málo, ať ho máte kolem stovky, aspoň 70, 80. A můžete udělat na chřipku dlouhý nos, na covid dlouhý nos. V podstatě vás to nemusí zajímat. A uděláte 10, co 200 much jednou ranou zabijete, protože slušná hladina vitaminu D vám tu imunitu hezky vyladí a vy budete odolní proti úplně, ale úplně všemu. Nejenom proti těmhle konkrétním dvěma nebo kolika nemocem. Jo? Když se naočkuje někdo proti chřipce, tak když má štěstí, tak je imunní tu zimu jenom proti chřipce. Není imunní proti ničemu jinému. Přesně tak, na to bych rád teď navázal, protože to je velmi důležité. Mnohé studie totiž jasně ukazují na to, že pravidelný přísun vitaminu, zejména vitaminu C a hlavně D, ale také třeba zinek, anebo koloidní stříbro a tak dále, snižuje riziko nakažení nejenom COVID-19, ale i dalších podobných chorob chřipkového typu. Nemáte právě takový pocit, že se ten faktor neobjevuje v médiích, nebo že ani politici příliš často a dostatečně nezdůrazňují, jestli vitaminy to lacinější řešení? Proč asi? Co pak můžete vitamin D patentovat, vydělat na něm miliardy. No právě. Uděláte no. Si na tom profesoru, uděláte si na tom PhD, publikujete o tom článek, za který prostě jste vynášení vědeckou komitu do nebes. Jako, ani omylem. Je to moc jednoduchý, moc levný, moc jednoduchý, moc obyčejný. Protože a taky to vyvolává nepříjemné otázky, protože se dostáváme k tomu, jak sakra žijeme. Jo? Že ta imunita není o tom, jestli bude vakcína nebo něco, ale o tom, že prostě lidi žijou, jak žijou. A když se dostaneme k tomu, že kromě těch hodně starých a takových těch křehkých lidí, který opravdu říkám, může dostat cokoliv, největší procento obětí covidu se rekrutuje z lidí s metabolickým syndromem. Čili lidi, co mají nadváhu, vysoký tlak, cukr nebo vyšší cukr nebo cukrovku, kyselinu močovou, eventuálně problém s cholesterolem, teď nemyslím izolovaně vyšší cholesterol, ale rozdíl v těch frakcích, čili to, co je poháněno inzulinovou rezistenci. A kdo má inzulinovou rezistenci? Inzulinovou rezistenci bude mít každý, kdo se bude dostatečně dlouhou dobu, takže bavíme se o dlouhých letech, chronicky a systematicky překrmovat sacharidy. Prostě víc, než toleruje. Než on ve svém věku, váze, pohlaví, aktivitě potřebuje. A když někdo jí hodně tu sacharidovou stravu, představte si člověka, co si veme chleba, pak hromadu nudlí a tohle, tak on se tímhle zaplácne. A kolik mu tam zůstane, pomiňme to, že ten cukr sám o sobě dělá nějakou neplechu v tom těle, ale vokolik mu zůstane na talíři méně toho, co obsahuje ty vitamíny. Tenhle člověk bude mít nedostatek C-čka, protože nebude jít zeleninu, nebo velmi málo. Bude mít pravděpodobně nedostatek D-čka, protože si spíš sedne televizi a budou toho chroupat ty čipsy, než aby šel běhat do lesa. Bude mít nedostatek magnézia, protože to spotřebuje na spalování té glukózy. Glukóza mu vlastně oslabí tu imunitu jinde. Bude mít zvýšenou hladinu kortizolu, což mu taky v podstatě naruší imunitu. A když se na to takhle podíváte, hezky, jak to je ta kaskáda za sebou, tak není vůbec jako zvláštní, že právě tito lidi mají blbej průběh toho covidu. A to, že třeba diabetici mají horší průběh infekcí, to je notoricky známý, to je známý v medicíně prostě desítky let, tam není žádný jako nic novýho pod sluncem. Takže pokud se někdo bojí covidu, tak ať se koukne na svůj bříško. A pokud jsou tam nějaké velká madla lásky, je to spíš do jablíčka než do hrušky. A pokud má k tomu ještě nějakou z těch nemocí, tak by se měl zamyslet nad svým životním stylem. A pokud se bojí, tak ať sakra se dá na nízkosacharidovou stravu, začne se hýbat, doplní si Dčko a pak může být v klidu. Jo? Je to prostě imunita není o tom, že se já jen spolknu pilulku nebo se navočkuju a můžu se na všechno vyprdnout. Prostě ne, takhle to nefunguje.
Totiž k posílení našeho podezření možná i nemalou měrou přispívá skutečnost, že se Evropská unie dokonce na jednom ze svých nedávných hlasování zavázala jako součást Mezinárodní aliance, že získá 7,5 miliard euro, aby pomohla najít právě vakcínu na COVID-19. Takže opět místo laciného řešení posilování imunity lidí, vitamíny, vitamin D a tak dále, tak drahé řešení vakcíny přímo na těch oficiálních místech. Jo. A takhle prostě my fungujeme teďko. A ještě k těm vakcínám. V tom článku v Respektu bylo zajímavé, že v podstatě v současnosti, nebo že v poslední době takhle jakoby se rozpracovávalo snad stovka vakcín, nebo proti stovce různých jako chorob. Rozhodně 100 druhů vakcín. Ale že jako my vůbec nevíme o těch vakcínách, co nespatří světlo světa. My se dozvíme, že byla vyrobená vakcína proti něčemu, ale už vlastně nevíme, že za ní stojí možná 10, 20, 30 takových, který skončili v koši, protože byli k ničemu. A často to nebylo o tom, že by byli k ničemu ve smyslu, že by neudělali to, co by udělat měli, to znamená, že by nestimulovali tu imunitu, protože ten princip vakcíny v podstatě je stejný pro všechny. Ale že dělali takové příšerné vedlejší účinky, často autoimunitní, že prostě nebyly tolerovatelné. Jo, že ono vyrobit vakcínu na zakázku je docela obtížné, protože ty různé viry, bakterie, každý má trošku jiné ty povrchové znaky, jiné strategie, jak si s tou imunitou poradit, takže vzdorují více či méně. A když se člověk podívá na portfolio vakcín, které v tuto chvíli existují jako k dispozici, tak tam nevidíte žádné strašné nemoci. Tam nevidíte nemoci, proti kterým by se to sakra hodilo mít účinnou vakcínu. Vidíte tam blbosti jako plané neštovice, jo, zarděnky, jo, a já nevím, co ještě, jako nějaký takový nesmysly, co tam jsou, hlavně tyhle dvě. Žloutenka typu A třeba. Žloutenka typu A třeba a podobně. No. Jo, to jsou nemoci, které jsou opravdu banální, které jsou, ano, žloutenku A není příjemné míti, ale když se člověk chová normálně a... Přesně tak, když držuje hygienu, že jo? To je, no ne, tak jako ta nemoc není problematická, ta nemoc je nepříjemnost. Musíme rozlišovat nemoci, které jsou nepříjemnosti a nemoci, které jsou ohrožující. Žloutenka A je nepříjemnost, tečka. Jo? Je velmi raritní, aby někoho zhubila jako v akutní fázi. A zase, to je stejně jako s tím covidem. Hele, on byl zdravý a umřel na covid. Tamhle nějaký dítě umřel na covid. Tamhle nějaký mladý člověk bez diagnostikované nemoci umřel na covid. Tak pozor, to, že ten člověk neměl diagnostikovanou chorobu, neznamená, že byl zdrav. My třeba nevíme, jak to bylo s Dčkem. Nevíme, jestli to dítě netrávilo celý den u počítače a nežralo prostě fast food a nevytáhlo slunce, nohy na slunce, jak byl den dlouhej. My nevíme, jak ten člověk žil, nevíme, jestli měl nějakou skrytou poruchu imunity, protože to, že občas umřel takhle totálně mimo statistiky, někdo, u koho byste to nečekali, na nějakou infekční nemoc, co se tady děje od pradávna. A vlastně pokud jsme toho člověka předtím neskoumali, což jsme těžko, když jsme nebyl důvod, tak nemůžeme vědět, co tam bylo v nepořádku, ale muselo tam být něco v nepořádku, pokud dopadl velmi odlišně od svých vrstevníků. Takže pozor na to, že tamhle on byl mladý a zdravý a umřel. Nebyl mladý, mladý možná byl, ale zdravý nebyl. Muselo tam něco být podhoubí. Takže teď jsem se trošku ztratila, počkejte, připomeňte mi, čem jsem mluvila o těch vakcínách. Tohle pak vystříhněte. Ohledně těch chřipky, třeba ty typy nemocí, že... Já si něco jiného. Já se vrátím. Tak to můžeme stříhnout klidně. Takže máme vakcíny, které, nebo takhle, když se podíváme na portfolio vakcín, tak vidíme, že tam rozhodně nejsou nemoci, které by byly závažné, nebo všechny, které by byly závažné, které by opravdu způsobovaly velký problém. Jsou tam nemoci, které možná historicky byly závažné a dneska v podstatě žádný problém pro nás neznamenají, jenom se tam prostě ze setrvačnosti pořád dávají. Pak tam máme nemoci, které jsou úplně banální a které naopak by bylo lepší prodělat. A jak jsme třeba neštovice, zarděnky, vlastně žloutenka A. Žloutenka A je spíš nepříjemnost. Jo. A jsou dokonce žloutenka A je taková jakoby nemoc, že spousta lidí má protilátky a vůbec vlastně neví, jak k ním přišli. To znamená, prodělali úplně bezpříznakově, nebo ji prodělali bez toho zežloutnutí, takže se to schovalo do obrazu nějaké virózy letní. Jo? Ano. Vůbec netušili, že mají žloutenku, protože zrovna nikdo nedělali testy žádné jaterní a podobně, tak se to bralo jako nějaká letní chřipka. A pak po letech, když se třeba zjišťovali protilátky z nějakého jiného důvodu, tak se zjistilo, že ten člověk je vlastně imunní. I klíšťová encefalitida u mnoha lidí proběhne bezpříznakově. Jo, to je většinou je tam taková ta pyramida. U většiny nemocí máte tu pyramidu, že na tom základě, na tom nejširším dně máte lidi, kteří vlastně se s tou nemocí potkají a vůbec s tím nemají žádný problém. A jenom ta špička jakoby té pyramidy jsou ti, kteří končí v úplně těch jednotkách intenzivní péče a mají nějaký jako z toho ošklivé důsledky. Jo,
Takhle to je. Takže vakcíny se vyrábějí ani ne tak proti tomu, proti čemu by měli. To samozřejmě ty pokusy tady probíhají. A dost často dopadne tak, že něco, proti čemu bychom si sakra potřebovali tu vakcínu vyrobit, vzdoruje a ne se nechat jako pokořit. A pak se mezi tím vyrobí vakcíny proti nějakým pitomostem. A když se bychom teď se bych řekla pár slov o spále. Všichni víme, co je spála. To je vlastně streptokoková infekce, vlastně jako angína, streptokok, který dělá angínu, a tenhle ten speciální typ obsahuje toxin, který vede k tomu, že vlastně se vám dělá tu vyrážku. A dneska se spála bere jako banalita. Prostě máte spálu, tady máte penicilin, hotovo. Nikdo to neřeší. Nehospitalizuje se. Já se ještě pamatuju ze svého mládí a dětství, že se spála hospitalizovávala. Když mě někdo spálu, nějaké děcko skončilo na infekční klinice, to už se dneska vůbec nedělá. Ale podívat se na úmrtnost na spálu je velmi zajímavé. Historicky, protože zjistíte, že v polovině 19. století to byla nemoc, která zabíjela víc než záškrt, která zabíjela fakt hodně. Byly epidemie toho typu, že se to přehnalo přes město a zůstaly potom opravdu jako hromady mrtvol. A tohle my si nepamatujeme. My si pamatujeme, že to může udělat komplikaci typu revmatické horečky a podobně, a to už je taky velmi raditní. To jako já měla pár pacientů ze starých časů, co nějakou následky spály měly, a v podstatě v novější době se vůbec nedělá. A když se podíváte na historii, tak zjistíte, že ta smrtnost spály, to znamená počet úmrtí, spadlo velmi, velmi nízko, téměř k nule, ještě před druhou světovou válkou nebo někdy během ní, dávno před antibiotikama. Takže to není tím, že protože máme ty antibiotika. Vůbec ne. A je to tím, že se zlepšily životní podmínky, že lidi nebyli podvyživení, že se zlepšila hygiena, že se prostě celkově ta kvalita života někam posunula. Podívejte se na jakoukoliv historický román, si přečtěte z 19. století, jaký byl standard žití a podobně. A tohle vedlo k tomu, že ten samý bacil vlastně nás už není schopný likvidovat jako za před 150 lety, kdy prostě když přišlo do města spala, tak byli rodiče hrůzou bez sebe, protože věděli, že pokud postihne jejich rodinu, tak za týden budou mít půlku dětí na hřbitově. Tak mě to stejně jako s tou španělskou 40% chřipku, smrtnost měla spala. 40% před 150 lety. To znamená, 40% nemocných zemřelo. A šlo to téměř na nulu. Ročně máme několik tisíc případů spály v republice, plus minus 3 se uvádějí, a nikdo se nevzrušuje, protože to není problém. Ono jde taky o to, že všechny ty bakterie a viry, které se s náma potkávají, vlastně se s náma nás nechtějí zabít. Ten virus nás nechce zabít. On chce se v nás množit. A nejlepší, nejúspěšnější parazit je takový, který je přenášen, ten hostitel o tom vůbec neví a vesele ho šíří. Jo? Ano. Když vás zabije virus během dne a vy zůstanete ležet někde prostě v pangejtě nebo někde ve svém bytě, kde se s nikým nepotkáte, tak ho moc nerozšíříte. A je úplně na té spále krásně vidět, tak jednak životní podmínky, jednak vlastně výživa, vůbec celkově jako zdravotní stav té populace, razantně snížil smrtnost. A pak taky došlo k nějaké jakoby interakci jako mezi tím virem, mezi tím bakterií a tím člověkem, to znamená, ona pro nás už není tak děsivá. A vlastně neví se, moc se neví, že ve 40. letech byla snaha vyrobit proti spále vakcínu, proti tomu streptokoku. Velice usilovná snaha. Dokonce byla nějaká vakcína vyrobená, byla i testována, ale byla stažena, protože dělala strašlivé autoimunitní problémy. Pneumokok taky dlouho vzdoroval. Hemofil taky dlouho vzdoroval. To byly nemoci, proti kterým oni chtěli vyrobit vakcínu a snažili se o to, ale prostě bylo tam spousta slepých uliček. Takže ono to není tak jednoduché udělat si vakcínu na objednávku. Může se stát, že vyrobí se levou zadní vakcína proti nějaké úplně banální primitivní nemoci. Rotaviry, další blbost, jo, další pitomá vakcína proti rotaviru, na všem, co jsem si chtěla vzpomenout. Kde opravdu u rotavirové vakcíny museli udělat PR kampaň, aby vůbec jí začal někdo brát vážně, aby vznikla poptávka. To je fakt. Jo? Prostě vyrobili vakcínu proti rotaviru, no a nikdo neměl zájem, protože rodiče nevěděli, co to je, a doktoři pokrčili rameny, řekli si, jak je rotaviru, jsem tak 3 dny průjem, no co, jaký problém. Jo, v nejhorším dítě skončí na nějaký kapačka v nemocnici a za 2 dny zdraví. A nejsme v Africe, kde bychom umřeli na dehydrataci. Takže se udělá PR kampaň, aby se udělalo bu, aby se z rotaviru udělal strašák. A teď to hezky vesele jede. Já když jsem zjistila, že se vyrobila vakcína proti rotaviru, tak jsem zůstala jako úplně štaj. Říkám, rotavirus, co to jako je? Protože jsem si opravdu nebyla schopná vzpomenout. Samozřejmě jsem se o něm učila. Naštěstí mám schované svoje staré skripta z infektologie z 80. let, to je někdy počteníčko. A tam jsem si nalistovala rotavirus a je mu věnováno malinkatý odstaveček asi 5 cm. Je to takový ten ještě cyklostylový, takový tím nastroj napsaný, hezky skripta, jak se psali kdysi. A jo, takže docela řídký text, takže možná 10 řádků.
a je tam napsáno, že to dělá prostě banální průjmy u dětí, je tam nějaký klinický popis a že v podstatě to není vůbec nebezpečné, pokud nejste to africký černoušek někde v chýši, kde byste umřel na ten průjem, protože se odvodníte, že v nejhorším je toto zavodnění. A co tam říkali, velmi zajímavou věc, to jenom, aby si nějaké maminky, které poslouchají, uvědomili, jak i ty doktoři mají vymité mozky. My jsme se učili, že děti do půl roku věku prodělávají bezpříznakovou infekci díky mateřským protilátkám. A dneska se očkují 6-týdenní děti, i když jsou kojené. Jo, to je čirej biznis. Tam není rozumu ani co by se zanehet vedlo. Chápala bych, kdyby to dítě nebylo kojené, prosím. Jo, ale u kojených děcek jen tak, prostě proti nemoci, která je naprosto zbytečná. V 5 letech má 90% dětí protilátky. Takže, no a co, že má dítě průjem? No a co? Bože můj, průjem má občas každý. Jako já jsem nikdy nebyla, to nebrala jako problém, no tak něco, sežral má průjem, no, tečka. No, přesně. Ještě v rámci, nebo závěrem našeho rozhovoru bych se ještě rád pozastavil skokem u předchozí části našeho interview, kdy jste zmínila Wuhan, v podstatě tu chronologii celé té genze a na báze příběhu kolem COVID-19, že vznikl ve Wuhanu v Číně a odtud se následně rozšířil do zbytku celého světa. Co si myslíte opět o zprávě z Itálie, kde ředitel italského institutu pro farmakologický výzkum Giuseppe Remuzzi, on se píše Remuzzi 2Z, snad se to ještě Remuzzi, nevím, tak tento ředitel v televizi prohlásil, že italští lékaři zaznamenali případy covidu už na počátku října minulého roku, to znamená skoro čtvrt roku před vypuknutím nákazy v čínském Wuhanu. To video tady mimochodem mám taky k dispozici samozřejmě. Stejně třeba jako ředitel amerického ústavu pro kontrolu nemocí CDC, Center for Disease Control, že jo, Robert Redfield, tak on už 11. března 2020 při slyšení v kongresu, v americkém kongresu, prohlásil, že některé zpětně provedené testy zemřelých pacientů z dřívější doby prokázaly, že nezemřeli na zápal plic, ale ve skutečnosti na COVID-19. A ty dřívější doby, tam se jednalo taky o říjen a listopad 2019. To jsou neskutečné jako věci, které se potom jako dozvídáme, když to analyzujeme zpětně. Jo, ty články a video tady samozřejmě taky mám k dispozici ohledně toho Redfielda. Ve světle takových výroků máme opravdu věřit té historce, kterou nám prezentují média, že koronavirus vypukl nejprve v Číně a odtud se potom rozšířil do zbytku celého světa, když tady opět dva certifikované výroky dvou renomovaných osob dokazují, že koronavirus jsme tu měli daleko dříve, než vypukl v té Číně, Itálie, Spojené státy, říjen 2019. Ty informace prostě prosakují na veřejnost. Není podle vás na čase, jak si přehodnotit tu oficiální verzi vzniku a průběhu koronaviru? Tak COVID-19 znamená v roce 2019. Takže už ten název říká, že se uznává, že ta nemoc vypukla v roce 19 ještě, takže to není z překvapivého. Samozřejmě, když jsme se dozvěděli o tom, že se v Číně něco děje, tak už se to tam dělo nějakou dobu. Prosím vás, víte, jaký jsou Číňani, že jo, z hlediska transparentnosti. Jasně. To si tady nemusíme o tom povídat. Takže to, jasně, že oni řekli, nebo že údajně tam vytrasovali nějakého prvního podezřelého nemocného někdy do listopadu, říjnu, vůbec neznamená, že to tam nebylo pár měsíců předtím. Ale oni to mohli být případy, které byly relativně izolované nebo jednotkové a které se klinicky nemusely jaksi vymykat obvyklému očekávání. A samozřejmě, že když budete doktor v běžné praxi a projde vám tam jeden, sem tam nějaký pacient, který jako je třeba trošičku jiný, ale je to raritní, tak si toho prostě nevšimnete. Zvlášť, když nevíte, co hledat, nemáte důvod být podezřívavý. Prostě atypická pneumonie, to se děje, to s vám způsobuje zase víc virů a bakterií. To není zas tak neobvyklý. Ten rentgenový obraz a tyhle věci, ten průběh, to není zas tak neobvyklý. To máte i z dalších původců, kteří vám udělají stejnou kliniku. Takže když se objevovali třeba i v té Itálii, se uvádí, že nějaké atypické pneumonie tam byly snad už v říjnu a podobně. Uh-huh. Oni to pravděpodobně přisuzovali té chřipce nebo nějakému jinému respiračnímu viru. Jo? Nebo tomu běžnému. Ano, to v podstatě vyvrací tu celou čínskou teorii, že se nehledá ten pacient nula, který měl právě být v té Číně. Ale to se ukazuje, že to není pravda. Ale on je možná nedohledatelný. Všimněte, že COVID má inkubaci 14 dní. Tak kdo si vzpomene, kdo byl přes 14 dní, koho tam potkal? Jako i ta epidemiologie má určitě jenom dosah. Vy nemůžete dohledat úplně všecko. Jo? Vemte si třeba případ, že by seděli lidi v čekárně u doktora, jeden z nich měl COVID a teď by tam prskal. A vlastně
No a jo, a dostal by se k tomu doktorovi, pak by se cítil, že má covid. A tak by se řekl, OK, já jsem tady v tu dobu, v ten den mě navštívili tyto lidi, takže by se ty lidi šli dotestovat. A co když té čekáně seděl někdo, tam seděl půl hodiny, pak usoudil, že mu to nestojí za to a sebral se a odešel. A doktor o něm nevěděl. A ostatní pacienti by ho neznali. Prostě tam byl, pobyl a odešel. Rozumím. A on by pak onemocněl za další týden a vlastně by vůbec se nemuselo zjistit, pokud by sám neřekl, že ten den seděl v té čekárně, že tam byl a že se to vlastně je propojeno. A podobný jakoby problémy můžete mít. Jako u těchto epidemií vždycky to máte málo, víte co, vy můžete pacienta nula najít v případě ohniskový nákazy. Jo? Ohniskový nákazy, máte třeba uzavřenou komunitu a kde zjišťujete, jak se to prostě, kdo se od koho nakazil a můžete tam vytrasovat pacienta nula. Ale málo kdy to můžete udělat v takhle jako globalizovaném světě, kde lidi lítají letadlama, různě cestují a motají se a pohybují se na veřejnosti a někde projdou bez povšimnutí a vlastně vůbec jako ten kontakt je není dosledovatelný. Určitě jde o to, že ty případy podezřelí se objevovaly už na podzim. To je jako jednoduchý, to je jasný. A vzhledem k tomu, jaký jsou Číňani, tak je klidně možný, že ten covid tam byl už třeba od léta nebo od minulý zimy. A takhle občas někde někdo odjel a občas to prosáklo, ale až potom, když to v tom Wuhanu z nějakých důvodů propuklo jako masivně, tak se vlastně ta koncentrace těch nakažených zvýšila a dostalo se to i do toho okolního světa. Protože v té Itálii tam pracovali nějaký čínští dělníci, kteří prostě cestovali domů, oni tam letěli na ten nový rok, že jo, jejich čínský. To vlastně bylo kolem toho čínského nového roku, taková ta největší, oni to vlastně zrušili nějaký ty oslavy kvůli tomu. Ale je klidně možný, to ještě nebyl zabráněný lítání, tak si představte, že nějaký čínský dělník tam odletěl někdy v lednu. Viděl se s rodinou, nakazil se, stihl se vrátit předtím, než se to zavřelo. Jo? A v té době ho nikdo nepodezíral. A on nemusel mít ani příznaky. Protože i Číňani z začátku vlastně testovali, já se to pamatuju, oni jak byli zaplavený těma nemocnejma a nestíhali dělat ty testy, ani je vlastně neměli, tak dělali jenom rentgeny. Takže oni měli velice hrubé síto, kdy vlastně zjišťovali pouze případy s zápalem plic. Pokud ten člověk neměl zápal plic, když tam k ním přišel, tak byl vyhozen. To je taky geniální způsob, jak šířit epidemii, protože ten člověk mohl být samozřejmě covidový, mohl být infekční, jenom neměl ten vážný průběh. To se vlastně ukázalo až časem, že to nejsou jenom ty zápaly plic, jako u toho SARSu, že ty příznaky jsou velmi variabilní a že můžete mít lidi, kteří vám tak jako pobíhají jenom s lehkým nachlazením, vlastně jim ani nic moc není. A jo, a tyhle lidi zůstávali úplně pod radarem, takže se veselé jako pohybovali, šířili a vlastně proto to taky vybuchlo, že jste neodchytil všechny nemocní, měl jste velmi hrubý síto, jenom zápal plic. Takže člověk mohl odchytit, takhle tímhle způsobem mohli odchytit možná desetinu, možná jenom setinu těch, co byly reálně infikovaný. A jak to měli všechny hezky nahrnuté do těch špitálů, jednoho přes druhé, že všichni jsme viděli ty obrázky, jak tam pomalu leží po zemi, je pod zdí, tam chrchlají, tak no, tak to je krásný způsob, jak šířit epidemii. Lepší nevymyslíme. Když se nakonec vrátíme, až abychom to dokončili, abychom ten okruh jak si uzavřeli a vrátili se zpátky na začátek, kde jsme vlastně začali dnes. Když se vrátíme zpět k tomu výroku Billa Gatese o tom covid pasu, o očkování, protože tato informace o očkování, jak naznačil Bill Gates, se zřejmě stane součástí biometrických záznamů v pasech, stane se klíčovou i pro učitele, prodavače, pokladní úředníky, pro miliony zaměstnanců ve službách, kde lidé přicházejí do kontaktu s většími objemy lidí. Dokonce britský ministr zdravotnictví Matt Hancock, ten plán Billa Gatese potvrdil s tím, že občané budou pouštění z karantén jenom na základě certifikátů, že prošli nemocí anebo že jsou očkovaní. Tady se bavíme i o dalších informacích ze středy 29. dubna, kdy německá vláda plánovala předložit do Bundestagu návrh zákona na zavedení imunitních karet pro všechny německé občany. Přesně podle doporučení Billa Gatese a co se bylo potom vyhlášeno i ve Velké Británii Mattem Hancockem, ministrem zdravotnictví, který to též ve Spojených státech nazývá covid pasy. Imunitní karta v Německu by měla obsahovat informaci o prodělané nemoci COVID-19 a budou ji vyžadovat německá letiště, německé aerolinky, německé dráhy, autobusové společnosti, veškeré německé úřady a zdravotnická zařízení a tak dále. Tu zprávu přinesl německý list Süddeutsche Zeitung. Mám tady ten článek, takže opět tady vidíme, jak se krásně opakuje ten scénář jako přes kopírák Spojené státy, Velká Británie, Německo, ty velké země, potom s tím přichází Roman Primula také, jo, že v podstatě se to opakuje úplně jako přes kopírák. Mně to přijde opravdu. Nerad bych se pouštěl nějakých konspiračních teorií, ale když ty výroky a zaváděná opatření jednotlivých vlád srovnáváme vedle sebe, tak to je opravdu jako kdyby někdo chtěl a usiloval o to, abychom měli nějaká plošná očkování na celém světě.
No, zní to znepokojivě, že jo. Co k tomu mám říct, že jo? Jsou to prostě jenom nějaké takovéhle hlášky, které můžou být dobře podloženy, nemůžou, zaprvé ta vakcína furt ještě neexistuje. Takže tady jako se bavíme o tom, že jo, že Brod je 5 kilometrů daleko, my už si hrneme kalhoty nahoru. Jasně. Jo, takže nikdo neví, jak to bude, jo. Tady pořád je prostor, protože se to pohne někam jinam. Zní to samozřejmě znepokojivě. Ale pořád tady máme nějaký právní rámec a ve smyslu těch nemocí a ochrany veřejného zdraví platí nadnárodní úmluvy, které říkají, že v podstatě to omezení svobod lidských musí být adekvátní té hrozbě. A ten, kdo nese důkazní břemeno, je v podstatě ten stát. Takže tady je cesta obrany eventuálně právním řádem, že jo, ústavní soud a tak dále, kde by se mohlo říct, ale to je nepřiměřené. Vy jste nedoložili, že to způsobuje. A ono ty data bohužel jsou tak, nebo bohužel bohudík jsou taková, že teda opravdu jako to nevypadá zas tak hrozně. Takže tady by se pokud dalo. I třeba Světová zdravotnická organizace mění, jak jste říkala na začátku, ta data ohledně pandemie. Změnit nemůžou. Oni už je změnili tak, že to jenom, že to přijde na dva kontinenty, takže tam už jako to nemůžou zmírnit vůbec víc. Jo, tam jako není kam ustupovat. A teď se o tom mluví, takže klidně možná zase zpřísně, že tam bude tlak na to, aby se to zpřísnilo. A víte co, tohle, já se jako nechci tomu vyjadřovat, já vlastně o tom nechci ani přemýšlet, protože to nemá cenu. Protože to se akorát s tou uděláte úzkostní sny. A víceméně možná úplně zbytečně. Protože ono, když se takhle o něčem takhle povídá, tak jako vemte si, co všechno vypustili do éteru kvůli kolem covidu, jak to bude. Pan profesor Primula mimochodem řekne, že hranice by viděl zavřený 2 měsíce a teď vidíte, jak to je. Prostě v průmysl cestovního ruchu řve tak hlasitě, že se prostě všichni zavřeli oči a řekli, tak otvíráme hranice a děj se vůle boží. Jo? Nemusíte nikam. Já jsem včera projela 3 státy. Měli jsme ze Slovenska přes Maďarsko. Nikde žádný hranice. Jo? Jasně. A vlastně v Maďarsku dokonce ani na pumpě neměl nikdo roušku. A si uvědomuju. Já jsem je vytáhla z kabelky, pak koukám, kdy ti personál nemá. No tak jsem ji taky nechala v tašce, že jo? No jasně. A podobně. Takže ono jako by se těžko vlastně, jako víte co, tady je právě tolik jakoby divných věcí, že to, jak to vlastně dělali neúplně racionálně a nepochopitelně, a je tady spousta velmi kvalifikovaných kritických hlasů, tak si myslím, že si trošku naběhli na vidle tím, jak to přepískli. Protože se jim bude velice těžko zdůvodňovat, že tohle všechno je zapotřebí. Takže dobrý začátek, ale potom to přepálilo. A podívejte se, to, co teď udělali ekonomice, že jí střelili do obou nohou, to si nemůžou dovolit opakovat každý rok. To by se byli potom na úrovni nějaký Burundi za chvilku, hlediska jako domácího produktu. Jo, to mohli udělat jednou, to nemůžou udělat každý rok. Nemůžou, protože ta krize by byla tak hluboká, že by to smetlo při těch volbách. Prostě tak jako vděčnost lidu žádná není, takže v momentě, kdy někdo tady jede na konjunktuře a sype z kočáru peníze na všechny strany a pak mu ty prachy dojdou, no tak ho z toho kočáru zhoděj. To nám historie ukázala mnohokrát a oni to všichni moc dobře vědí. Takže tady není možný dělat plošní opatření a není možný zase, protože pokud to bude takhle, že chceš cestovat, udělej si pas, tak co když si dostatečně vysoký procent lidí řekne, tak si trhněte nohou, já nikam cestovat nebudu. A zase budete mít ekonomickou krizi, zase bude postižený cestovní ruch, zase budou řvát. Rozumíte? Jo? To není tak jednoduchý. Takže jako oni nemůžou nutit lidi, aby seděli, jako prostě to očkování nemůže být takhle, jakoby, že můžeš existovat, nemůžeš být očkovaný, to si myslím, že jako fakt jako nejde. A ty zákony by se velmi těžko měnily, ty jsou postavený, že máme tady nějakou zkušenost s norimberským procesem a s těmi věcmi, na tom ta civilizace stojí. Takže tady jako opravdu ty vlády to nebudou mít úplně jednoduché, protože samozřejmě se zvedne kritika. A vemte si, že když se podíváte, jaký ty pokusy o různé povinnosti a takhle byly, tak to zase tak úplně jednoduchý nebylo. A kdyby to bylo nějaký extrémní, protože máte tady mnohem závažnější nemoci, proti kterým, nebo závažnější, nebo podobně ekvivalentní nemoci, proti kterým vás nikdo nenutí. Nikdo vás nenutí očkovat proti chřipce, která vlastně vy můžete klidně prsknout na nějakého stařečka a zlikvidovat ho tím. Můžete v podstatě nakazit někoho, kdo je imunitně kompromitovaný v tramvaji. A nikdo vám nezakáže do té tramvaji vlíst. Jo? Druhá, jo, rozumíte, takže já bych jako opravdu nestahovala ty kalhoty hodně kilometrů před Brodem, protože to jsou takové řeči, ty řeči můžou být opravdu jenom řeči, aby se lidi jakoby trošku vylekali, ale jako jak to bude doopravdy, si absolutně netroufám předjímat a myslím si, že kdyby se mnoho lidí, může se mi být překvapený, že mnoho lidí si řekne, no tak já nikam cestovat nebudu, ať se všichni trhnou nohou nebo pojedu autem. A do toho mi nikdo nemůže kecat a podobně, jo, a budu trávit dovolenou v lesích a co, jo, takže už teďko vlastně, že jo, vemte si Británii, jak se chovají úplně nepochopitelně v době, kdy všechna celá Evropa se otvírá, tak oni, kteří tam toho mají nejvíc, tak musíte do karantény po příjezdu na 14 dní, jo, takže my bychom přijeli z Čech,
kde žádný covid není. A museli jsme v promoření Británii sedět 14 dní v hotelu, přijímám to normální. 8. června to udělali minulý týden, prostě Johnson pošuk. A jako úplně nepochopitelně, jako by se probrali a o 2 měsíce později tohle udělali. Ale hlavně, jako proč by měli kohokoliv omezovat při příjezdu, když oni tam toho mají nejvíc. To nedává vůbec žádný smysl. A ostatní země by mohly mít problémy s navrátilci z Británie. Jo? Takže by dávalo smysl, kdyby naše vláda řekla, Británie je červená země, což řekla, vrátíte se, tak sedíte 14 dní v karanténě, nazdar. Ale obrácně to nedává smysl. No ale už jim taky se tam jako bouří aerolinky a cestovní jako kanceláře a všichni tam prostě protestují, protože jim to zabije sezónu totálně, to zlikviduje ekonomicky. A proč otevřela Itálie a všechny tyhle ty země otevřely hranice? No, protože potřebují ty turisty. Určitě, stejně jako Řecko a tak dále. Všichni potřebujeme turisty, i my potřebujeme turisty, Český Krumlov potřebuje turisty, Praha potřebuje turisty, všichni. Hovoří doktorka Ludmila Eleková, která byla hostem u nás na Svobodném vysílači. Paní doktorko, děkujeme za velmi inspirativní povídání a budeme se těšit. Bude čas dovolených samozřejmě, takže já vás nebudu otravovat tak další měsíc, možná měsíc a půl, 2 měsíce, ale potom se určitě ozvu a uděláme další povídání, protože určitě bude těch témat velké množství. Dobře, děkuji za pozvání. Dobrou noc. Mějte se taky krásně. Díky. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.